Takže vítejte u dalšího streamu s Imperator Rome. My jsme minule tak jak koukali a rozkoukávali se za Bohemí, nebo Bohemí. A teďka se podíváme asi zase na něco jiného, protože já jsem dneska ještě odpoledne, protože jsem neměl moc čas, jsem si říkal, že začnu stream dřív, třeba v 5, ve 4, ne, tak jsem byl velice bláhový. Nakonec jsem tak začal v 6 a ještě jsem stihl teda jakoby se podívat na nějaké startovní pozice. Já nevím, mně se furt nechce do nějakého toho Říma nebo do něčeho takového. Prostě, možná časem, ale nebo možná třeba na Let's Play, když za to hraje každý za ten Řím, to je taková ta první věc, kterou chcete hrát. To je další věc, že jo, proč to pojmenovali Imperator Rome, proč ne třeba Imperator Bohemia, nebo jo, Egypt, nebo proč ne, a proč ne jenom Imperator, jo, to se taky na to ptal jeden streamer, proč zrovna teda jako Imperator Rome, ale budíš, no tak ona to byla ta hlavní mocnost tehdy, ale tak to je jedno. To zabrušujeme jinam, ale že prostě mě lákají trošku ty menší kmeny, který to asi mají teda výrazně těžší než třeba Řím. Možná je fakt jako chytřejší si zahrát za ten Řím zpočátku, protože aspoň se do toho víc dostanete, ale uvidíme, no. Já jsem si zkoušel na Iberijském poloostrově, jako ve Španělsku, že jo, tam jsou nějaký malý, menší, větší kmeny. Takže tam jsem si to zkoušel, tam jsem vyhlásil válku, tam jsem jel za jeden kmen a se můžeme podívat, ještě teda než to načtu. A tam je spousta malinkých kmenů, i vůbec jako ta oblast Francie a i Balkán a tyhle ty oblasti v Evropě, tak tady já jsem zkoušel. Dobře, tady jsem zkoušel Bletonizí s tím, že oni mají, vy máte za každou tou, nebo za každý kmen, ale za spoustu různých národů tady je kmenů, máte nějaký ty, v podstatě on se to jmenuje decision, ale jsou to víceméně cíle. Cíle jako co dosáhnout, tak oni tady mají, že máte spojit tohle s to nějak, no se pak jmenuje, nebo pak Iberijský poloostrov, že jo, samozřejmě, ale to je takový to, jako že musíte tady stát, tady město, jo, a pak samozřejmě to musíte mít propojený celý, že jo, a pak vytvoříte ten Iberijský poloostrov a blablabla. Jo, to mají podobně, to má třeba tady ta Menapia, podobně to mají nějací ty Dumnonia, myslím, že, nebo Dobunia. Sjednocení tady Anglie, že, nebo Spojeného království, britských ostrovů a tak dále, Řím, že jo, ten poloostrov. A takže to jsem se koukal tady na to, já jsem si dal spojenectví tady se dvouma kmenama a že zautočím na tenhle ten. Než jsem stihl udělat claimy a nazbírat power na ty claimy a všechno, tak najednou oni měli smlouvu asi s 5 nebo 6 dalšíma kmenama. To byla rychlá hra. A teďka jedeme, zkouším za tu Getiu tady, to je docela velká mocnost zde. Problém je, že za Getiu, jakože, protože vy to máte regional power a local power a ono se to liší podle velikosti, že čím větší jste, tím jste větší jako mocnost. A samozřejmě, prostě jako určitá ta mocnost, můžete uzavírat aliance jenom s určitýma mocnostma. A jakožto local power nebo regional power, nemůžete to křížit ty vztahy, takže vy můžete jenom garantovat. Podíváme se na to, hele, tady jsem rozjel teďka jednu válku, budeme válčit asi dál, ne asi, ale určitě, protože jsme ve válce, protože mi hnedka v zápětí po míru vyhlásili další válku. Třeba to bude další rychlá hra, třeba si dáme nějakou novou někde a uvidíme. A co Bospor, sjednotit Krym nebo jít za nějakou řeckou kolonii na západě. Hele, nevím, zatím to spíš zkouším takhle, ty starty různý tady, protože člověk si posáhá ten start za všemožný ty národy a pak postupně. Já vzhledem k tomu, že nemám zkušenosti v těch ostatních Paradox hrách, tak pro mě je to poměrně nová zkušenost, protože přece jenom
řekněme, když nebudu počítat třeba jako Cities Skylines a Stellaris, tak Hearts of Iron je asi, s Hearts of Iron tahle hra má nejméně společného, jo, nejvíc to bude mít s Europa a s Crusader a tam to jsem nehrál, takže asi tak. Na zdaruši, vítej, ano, krásný sváteční večer či podvečer, což nebyly streamy o víkendu. Byl jsem pryč na Velikonoce, takže bohužel, jak se vede uši? Tak jednak, když budete chtít něco přímo na mě, prosím pěkně, protože já čumím furt do toho, a ten chat, vy máte teďka, koukám z nějakého důvodu pro mě, protože každý to vidí trošku jinak, ty barvičky v tom chatu, vy všichni máte stejnou barvu skoro. Uši, Azrael a další, vy máte stejnou barvu, Rekron má úplně jinou a mě to splývá strašně, kdo co píše. Rovnou to házejte na mě, hoďte tam zavináč doktor, abych si toho všiml, protože já to periférně to červený vidím. Ale jenom když píšete takhle, tak to úplně nevidím. Tak jednak to je hlavní mocnost, ale hlavně Řím, Egypt, Kartágo a Řekové na tu dobu nejlíp zbytek kmenů a tak dále vylepší až z DLC. To určitě, to každopádně, jen si říkám, že to mohli pojmenovat čistě jenom Imperátor nebo něco. Proč protěžovat Řím? To mohlo být stejně tak Egypt, že jo? To je jedno, to je fuk, to jsou detaily. Epirus, protože když to máš předobjednaný, máš k Epirusu speciální unit pak a story pak. Nazdar Lorde, vítej. Tak, my jsme Getia. Getia začínala tady, já jsem teďka zabral tyhle dva státy, tyhle dvě města. A plus tady ještě tělen z těch pár měst. To byly, je to tady ještě někde, uvidím to, neuvidím to. To byla jedna válka, tady je kmen o dvou městech, takže to, tomu jsem vyhlásil válku. Alianci měli tady s tímhle kmenem, a ten jsem rovnou dobil, teda měl jsem co dělat, protože parchanti přišli. To dává smysl, když bojujeme teďka s tímhle kmenem, že mi útočí sem. Jo, to dává smysl. Ačkejte, tak. Takže jsme to dobili, přišli do protiútoku, takže jsem měl co dělat, abych vůbec se nějakým způsobem ubránil, nakonec jsme to zvládli, vyčerpali jsme kompletně jejich peníze, vyčerpali jsme, no, manpower měli furt, ale neměli prachy, takže měli smůlu. Nazdar Palokolo, vítej, za 25 subů něco bude, bude další emotikonka. Hele, To jsou ty cíle, co mi tam hází Twitch prostě, jo, tak já to házím tam. Ale já vím, že každý si třeba dává, já vím, že někteří streameři si dávají třeba jako denní cíl 5 subscriberů nebo něco takového. Já tam dávám ty cíle, jako co tam Twitch dává, jako takový ten achievement. A jakož to mě jako spolupracovníku mění umožňuje odemknutí dalších emotikonek. Uvidím, počkáme zítra na Dekra a jak přijde s emotikonkama, protože já si když tak pak objednám od někoho, od nějakého grafika, nechám udělat emotikonky a třeba si udělám rovnou 3 naraz, ono to pak vyjde v rámci tohle, jako když si jich objednám víc, tak to vyjde levněji prostě. Ty si myslel, že stream bude až v úterý, no vidíš to, ty celou dobu jsem oznamoval, že bude v pondělí. Jmenuje se to Imperátor Rom, protože tam jsou jenom země, které byly součástí Říma. Aha, ok. Takže nejdřív počkáme, až bude 2 a když tak pak odemkneme 3. Ok. A jenom aby tam něco bylo. Tak, to jsme úspěšně tady dokončili to válku, jak si můžete všimnout, tak jsme absolutně bez manpower, protože jsem nám to vyčerpal kompletně všechno. Za chvilku budeme mít teda si moc vybrat military tradici, my máme řeckou tradici, takže nám to tady hází phalanx a tak blablabla. Peníze máme, jsme v mínusu, já to kompenzoval obchodem, jo, aha, proto jsme v mínusu, protože obchod, to commerce bylo plus 4. Proto jsme v mínusu, ok, dobrá. Tituly. Jo, já ho zabil, myslím, že, okej. Okay. Tam byly nějaký půdky mezi nimi. Daisus Tiatus, 9, to je slušný, 18 letej, 75 lojalita,
jinak absolutně bez ničeho, hele, prdnem ho tam, já mám velký problém s tím Kotiso Rolikus, který je v těžce neloyální a ta lojalita mu klesá každý měsíc. Ona klesá teďka teda všem, což je problém, ale je mu nejvíc. Už to trošku se snížilo, protože já jsem si dal Military Administration, což vlastně jakoby zvedá lojalitu admirálu o 0,05. Tak my máme, jenom abyste byli v přehledu, my máme tři klanové šéfy, nebo náčelníky. Tahle trojka, všichni tři mají, to je to, co tohle to? Jo, to je ta velikost retinu, okej. Okay. Tohle to jsou, nazdar jedle, vítej. Tohle jsou jejich armády, kde pak je máme. Tady jedna, tady je druhá a tady je třetí. Poměrně, no, velké armády, no, samozřejmě. To je to taky, co jim přidává, nebo spíš ubírá tu lojalitu, protože mají minus 36. Minus 0,36 za to, že mají takový množství lojálních kohort. Je? Minus 44, minus 0,44. Je zajímavý teda jenom, že jsem si všiml, že my nemáme žádnou centralizaci, přitom jsme... Počkej, kde to uvidím, co jsme? Tady to uvidím. Settled tribe jsme. Máme nula. Přitom, když jsem hrál za Settled Tribe tady, tak jsme měli 50%. Ono se to liší až takhle. Proč to zmiňuji? Protože Settled Tribe vám přidává, respektive snižuje tu maximální velikost těch klanových armád. Takže čím víc jste usazení, tím menší můžou být ty armády těch klanových náčelníků. Takže to si pak říkám, že ještě těžší je v podstatě hrát pak za ty migrační kmeny, jak jsme tady zkoušeli, protože oni to nechtějí mít vůbec, že jo, tu centralizaci. No, tady přesuneme tyhle dvě armády. My tady máme nějaký žoldáky, ale nevím. Já se rád držím peníze, stabilita je na jedničce, nic moc. Já bych mohl zvednout stabilitu, můžeme zabít čuníka za 300? Můžeme zabít čuníka, obětovat bohům, zvednout stabilitu, tím budeme mít i nějaký procenta navíc, to by nebylo vůbec špatný. Stabilitu je dobré si držet. Problém další věc je, že nám vyhlásila válku tenhle kmen, nám vyhlásil válku, jsme ve válce, naštěstí oni nemají... Počkej, je to vidět někde? Jsou... Ne, válčíme jenom proti sobě. Co jsem si teďka jako tak nějak ověřil a je docela dobrý sledovat. Když si kliknete na ně, kolik mají peněz, jaký mají příjmy, jaký mají manpower a kolik mají kohort. Nejdůležitější mi přišlo sledovat, kolik mají těch peněz, protože třeba tady pak už jsem věděl, že jsou bez peněz a bez příjmů, tak jsem si mohl dovolit odvážnější trošku strategii a bojovat s nima s menšíma armádama proti ním, protože jsem viděl, že mají někde jenom dvě kohorty a já jsem tam šel se čtyřkovýma nebo se čtyřma kohortama a viděl jsem, že prostě neudělají nový, nemají na to. Takže to jo, ale on má 100 peněz, což má docela dost a má 18 000 manpower. To je víc než mých 81. Tak, ale kolik mám? Čekej, co jsem si nevšiml. 14 kohort. My máme víc kohort, ale otázka je, kde se střetneme. Takže to pustíme. Ale někdo nám... Ale kdo seš? Vy seš tohle. Vojenský přístup. OK. Chceme mu jim dát vojenský přístup. Můžeme se jich ještě zeptat. To je další věc. My jsme svou velikostí... my jsme regional power, regionální mocnost. Oni jsou jenom local power, místní mocnost. A my spolu nemůžeme uzavírat alianci, jo. Tyrgete je místní mocnost a my jsme regionální mocnost. Rozdílné hodnosti, jo, nemůžou uzavírat formální aliance. My jim, co můžeme? My můžeme garantovat nezávislost.
Klasika, když je někdo napadne, přijdeme jim pomoct, což teda rozhodně nechci. Protože jsou ve válce se třeba. Počkej, s kým jsou ve válce vůbec? Tady s tímhle, Thrace, okej. Okay. Ježišmarja, jak se to jmenovalo v češtině? Trácie? Nebo ne? Bylo něco jiného. Ach, moje znalost starověké. Aha, až s tímhle. A jo, a s tímhle, okej. Okay. Jo, Byzance, okej. Okay. Jo, on chce dělat obchvat totiž, okej. Okay. Jo, to já ti nepovolím, kamaráde, protože oni by se na mě naštvali. To já ti nepovolím, hele. Odpověď měla být AVA, OK. Tak AVA. Jo, hele, barbaři, jo, na to jsem úplně zapomněl, že taky jsou barbaři tady. Shit. Jak to tady vypadá s barbarama? Tohle jsou barbaři? Tohle jsou barbaři. To nic není, to je v pohodě? Odkud se vzali? To museli být takhle odsaď přicestovat? Nebo odsaď? Odsaď, tady je větší power. No, tady to bude zajímavé. Koukám, že mi jdou se všema armádama na jich. Hele, 13 kohort, takže to jsou všechny kohorty jich tady. Dobrá, pojďme. Pojďme sem. A pojďme sem. Jo, počkej, proč jdem přes to? Protože to bude rychlejší, ale já nechci přes cizí území. Oni mě napadli s... Počkej, co tam dělají ty dva další kmeny před 5 minutama tam žádný nebyly. Můžeme se dohodnout na... Kde jsou? To je taky docela zásadní. Jo, to jsou tihle, aha, OK, tak to bude docela problém. Takže tahle armáda nesmí zpátky, tak to je pěkně v loji. To je jedna věc. A tihle jsou až tady. Co kdybychom se dohodli s těma dvouma třeba, jestli to půjde? A já nemůžu, to je ten problém, jo? Access, influence, action, cover... Tady je influence... Alianci nemůžeme, že jo? Access nic, influence, a to nemůžeme. Proč to nemůžeme? Jo, protože... se jim to nelíbí. Ještě se jim to vůbec nic nelíbí. Takže já s tím, já tady v podstatě nemůžu diplomaticky nic řešit. No to jsme měli, tohle jsme měli. Nemůžu jenom vyhlašovat války, to je krásný. A, můžeme zlepšovat vztahy, na to máme. Oratory power. Jaký máme vztahy? Minus 17. Kolik oni mají? 17 kohort. 18 kohort. Jaký máme vztahy? Minus 17. Zkusíme improve relationship. Improve opinion. Mějte na paměti, že všechno jsou to testovací hry stále. My nemáme spojence. Nemáme. A z reality jsem to vysvětloval asi 10 minut, proč nemáme spojence. A opakovat to nebudu. Tak. Jak to, že to okupuju? Dobře, nevím, ale budíš. Jo, ale vy zůstaňte tady, protože tohle... What the fuck? Jo, on je uzamklej. No, on to zase bere. Ten pohyb je tady takovej, ještě jsem úplně nepřišel. A je, tady mají novýho klanovýho joudu. On verbuje. Silně verbuje. Počkej, co tihle s tím? Můžeme... Ne. Já jsem zkoušel Thrace, protože ty jsou taky regional power. Jenže oni nechtějí. Oni nás nemají rádi. Jsou ve válce. Makedonie taky nešla. Nope. Protože jsme ve válce a... No, oni jsou všichni ve válce. Názor na nás a rozlišný názory vůbec celkově. Tak. Tady se nám by měl postupně zlepšovat teda ten vztah s nima.
To by bylo dobré. Tady pošleme, co tady máme, nějakých 14,5. Jestli ty barbaři zautočí, tak jsem celkem v loji teda. Postupně teda doplňujeme furt ty armády, protože oni jsou na max. Proto taky, ale už se to zlepšilo. Pojďte dobít tohle, pojďte dobít tohle. My jsme v plusu mimochodem, já můžu udělat boom. Jo, mír ještě ne, až za 36 měsíců. Je tam mimochodem teď, jak jsem válčil, což je jednak důvod, proč tohle to takhle hraju furt za různý ty kmeny a hlavně ten začátek. Protože je dobrý zjistit, co je dobrý dělat na začátku, že jo? Ale je tam několik, vlastně jakoby, když válčíte, tak pokud nebojujete o ten cíl, který si vytýčíte na začátku, v tom důvodu, proč jdete do války, vy můžete jít do války normálně, vy můžete, já můžu říct, hele, nazdar a čau a vyhlásit válku, bum, prásk, jo, jdeme do toho. Jenže se mi sníží stabilita a to úplně jako nechcete. Ona se vám nevrátí totiž zpátky, jakmile skončíte tu válku, no. Takže tohle byste měli strašně moc toho religious power a stabilita taky dosádost, jo. Takže to úplně nechcete. Abyste tak vstoupili do války, musíte udělat, kde to je, tady to je, fabricate claim, což vytvoříte v podstatě jakoby nárok, casus belli, důvod k válce, proč s tím chcete válčit a řeknete, hele, to je moje, jo. A oni řeknou, tak pojď ven a porvete se o to. No a jakmile dosáhnete určitý počet bodů, tak prostě můžete uzavřít mír. Když ale o ten cíl, který jste si vytýčili v té válce útočný, nebojujete po nějakou dobu, tak hrozí white peace, bílej mír. Jo, prostě, jo, dobrý, v pohodě, hele, co jsme si, to jsme si, čau. A potom taky se mi stalo, že já jsem dobil ten cíl, co jsem si vytýčil, a to byly tyhle ty dva státy. Jenže oni měli spojence tady tohohle z toho a já jsem ho šel dál dobývat. Říkám, tak když už jsem v tom, mám převahu, oni mají jenom dvě kohorty, jdu po něm, že jo, jdu ho zničit. Jakmile už jsem, mi chyběly snad jenom dvě města, tak mi to psalo, už dlouho se nebojovalo, máte, ve válce máte velkou převahu, dlouho se nebojovalo o váš vytýčený cíl, jo, a lidi chtějí už mír. Takže jakmile ten protivník nemá šanci vlastně vás ohrozit nějakým způsobem, nebo po nějakou dobu vás neohrozí v tom cíle, který už máte zabraný, nebo okupujete, tak taky hrozí nějakým způsobem ten mír. S tím teda, že nevím, jestli si můžete pak vybrat, co zaberete, protože já jsem měl být. Jo, vlastně bude mír automaticky pravděpodobně s tím, že dostanete to, co jste si vytýčili. To, co jste dobili extra, to smůla. Proto jsem chtěl nejrychleji zdobít ten zbytek. Tak, tady nám hrozí bitva. Proč máme tady mě to strašně mátlo, já nevím, jestli to je bug, nebo čím to bylo. Tady pobíhala nepřátelská armáda dvě kohorty, já proti ní šel s 6 kohortama a vždycky jsem měl červenou značku, jakože mi hrozí prohra. Přitom jsem snadno zvítězil, tak já nevím, co to je. Tady mi zase ukazuje, že hrozí vítězství. Mimochodem, umělá inteligence jsou pěkný parchanti, protože oni neustále... jo, třeba on jde, teďka jde sem pravděpodobně. A já jsem tady minule dělal takový hrátky, jakože on mi šel sem, já tam šel s jednou, on přestal, já přestal. On tam šel, já tam šel, on přestal, já přestal. A prostě jaký idioti. Tak, pojďme sem, pojď dobít tohle. A nebo pojďme oba sem, tak uvidíme. Jo, tady mají ten zbytek té armády. Mě spíš stále zajímá, co tenhle ten Yoda s těma 16 kohortama, what the fuck. Mimochodem je s někým ve válce. Není, jenom s náma. Tak kde má těch 16 kohort? to by bylo dobré vědět. Dost je tady Dost je tady důležitý sledovat ten zámek. Nevím, jestli to je taky v EU 4 nebo v Crusader Kings, ale on jde dál. Kolikátýho, že byl ten mír? Že bych si vzal jenom tyhle města a čau.
27. května 61. You cannot force an ally to abandon... What? OK, počkej, to bylo nějaký podivný. Jo, ha. OK, on to nechce. Celou provincii, my můžeme... Jednotlivý města taky nechce. Počkej, jo, takhle, bum, tak. Jo, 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 my bychom mohli teoreticky města, ale to se mu taky nelíbí. Možná má pocit, že by mohl... My můžeme i prachy, jo. Ale to taky nechce. Takže ho bude muset asi trošku porazit. To je možná jeho, jakože má navrch on těch 10 bodíků, nebo těch 30 bodíků, nebo mám navrch já, to je otázka. Oj, těžká jízda, to je hnus. Co je tohle? Exhaustion, ok, tak to je docela blbé. Já tady zůstanu s tou 15 000, protože potřebuji postupně vychytat ty jeho armády někde. No, to je na 2 000. A... Zkusme... No, oni jsou pasivní tyhle, já nechci je zase naštvat. Protože je dost možná, že budou pasivní prostě celou dobu, víte co. A, zůstaneme tady, to je tak hezky na rozhraní. Tohle to musíme dobít. Počkej, a tenhle ten ještě není uzamknutý. Jo, my máme 14,5 tisíce mužů, on má 8 tisíc mužů, ale hrozí nám prohra. A nikdo jiný se tam nehejbe, mimochodem. Tak. On má shock action, on teda mu přicházejí posily, ale... To asi nestihneme dobojovat, než mu přijdou posily. Možná jo. Jop, stihli jsme to, přišli jsme teda o 3000, on 3300, dobrá. A přichází sem další armáda, to bychom teoreticky mohli porazit. Mimochodem, Rekrone, myslím, že to byl ty právě, co jsi mi psal, jako ať naháním ty armády, který ustupujou. Ono to nejde. Ona ta armáda, jakmile je poražena třeba dost často, tak ona neustupuje do vedlejšího města. Ona ustupuje až čau a ona se prostě nedá odchytit. Já jsem tady jednu naháněl a přestože jsme byli oba ve stejném políčku docela dlouho, prostě celou, jo, jako jsme zároveň, já jsem zároveň s tím šel, hned jak jsme dobojovali, tak jsem šel na to stejné políčko jako on. Tak prostě jsme tam došli, jako moje armáda tam došla a on si šel dál, on dál ustupoval, takže nevím, tohle to tady úplně tak nějak asi nefunguje. Tady je problém. Tady je velký problém. Já se možná budu... Jo, hele, jak se stahuje hnedka. Já se možná budu muset stáhnout z tohohle území. Danus, nebo Danuš, vítej, díky za follow. Tady bychom teoreticky mohli zvítězit, ale tahle 6000 armáda už pro nás bude problém. Jo, furt nás tady kosí, ale... Jsou tady dvě armády, no. Dadazaj a Dapix. Dadazajová a Dapixová armáda. Tady když si koukneme na tu armádu. Tak, vy co kromě toho, že máte prostě nějaký tady množství jednotek, že jo, a všeho možného složení a tak dále. Tady máte taky přehled. Tak si můžete vybrat tu taktiku v podstatě, kterou budou oni, to jsme si vysvětlovali minule, kterou budou oni využívat. Ta taktika závisí na tom, jaký složení má ta armáda. Jo, tady vidíte jakoby ty procentuální bonusy pro danou. Ano, odchází většinou do vlastního města, ale můžeš tak vypnout. OK, a teďka česky, děkuju. nebo jako vím, co je stack, vím, co je vibe, ale nevím, co to formálně tady znamená. Nebo co to tady jako ve výsledku znamená. Nebo jak toho docílit, vím, stack wipenout, OK, tak mu zničím armádu, že jo. Ale co to znamená, nebo jak toho docílim. Takže
Vy vybíráte jednak podle svého složení a jednak podle toho, jakou taktiku volí váš nepřítel. On je tady většinou v šok taktice, což proti tomu bychom teoreticky mohli zvolit bottleneck. Ne, teda bottleneck. Proti šoku phalanx. Proti šoku bychom mohli zvolit phalanx, hele, normálně. Co? A já myslím, že jo, jako, protože tohle bude taky šok určitě, co jsem volil. Ale... Tyhle jsem ještě neviděl vůbec. A zvolíme i tady phalanx. Zvolíme i tady phalanx. Tak, dobrá. To znamená, větší armáda smázne menší, takže převahou jí slízneš. To jo, ale oni se absolutně nedostali do boje, i když byli na stejném políčku. To bylo tady. Tady jsme vyhráli bitvu a jeho armáda ustupovala tudyma a já s tou mojí armádou jsem šel tudy. Stejný města jsem prošel jako on, byl jsem zároveň s ním, to on vždycky přišel do města a já hnedka za ním. On přišel, ani jednou se nespustil boj. Tak, tady vítězíme. Tady vítězíme. Chvilku vítězíme. Kolik tam přichází? 9000. My tam budeme mít 6500. Okej. To nám bude stačit. Jo, aha, my tam nedojdeme. Půjdeme sem. Tak. Tady si počkáme na boj. My jsme v plusu? My jsme v plusu normálně. Takže počkej. Kde potřebujeme armádu? Jo, nemám manpower. Jo, nemám manpower vůbec. Pokud se stahují, tak na ně asi nemůžeš zautočit, dokud se nezastaví, většinou jdou až do hlavního města té frakce. Právě, takže já nemůžu, pokud po porážce takhle, jak jdou, nemůžu je dodělat. Nemám šanci je jak dodělat. Tak, my si můžeme vybrat vojenskou tradici, my si můžeme vybrat disciplínu lehký kavalérie, těžkou pěchotu, a nebo cohort starting experience a experience decay. Tak to jsou věci, kterými jsou teďka absolutně k ničemu, protože lehkou kavalérii v celý svý armádě tady všude mám pouhých 637 jezdců a víc jich teďka v nejbližší době nebude. Těžký pěchoty mám ještě méně, takže mám nula. A počáteční zkušenost kohort plus 10% je skvělý, ale dlouho nebudu moc nikoho trénovat. A leda, že by se to započítávalo i pro jednotlivé ty vojáky, který se doplňují do těch kohort. To je taky možný. A experience decay, to předpokládám, že čím díl je ta jednotka nějakým způsobem pasivní nebo neaktivní nebo nic nedělá, tak se jí snižuje zkušenost, a nebo čím víc se promíchává s novejma neskušenýma jednotkama, tak tím se jí taky snižuje. Vzhledem k tomu, že tyhle dvě absolutně pro mě nic teďka nedělají, tak asi tohle. Ale tak do budoucna, musíme myslet do budoucna. Hele, dáme tohle z toho, protože do budoucna třeba složíme tu armádu z vícero lehký jízdy. Pardon, jestli jsem tam něco, co jsi už říkal, jak moc je tu znát terén při boji kopce. Určitě, zobrazuje se to někde. Počkáme si na bitvu, počkáme, tady jsme dobojovali. Počkáme si na bitvu, ale ještě se podíváme sem. Tady totiž kromě tohodle, té taktiky, dá se to volit samozřejmě. Volíte i seřazení té armády, primární, sekundární a flankující, no prostě skřídel, co útočí na křídla. Co chcete, jak to chcete seřadit, jo? To znamená primární kohorta, tohle je kohorta, která jako první zautočí proti nepříteli, tohle je v druhý řadě a zautočí na nepřítele poté, co primární kohorty vzdrhly anebo byly zničeny. A proč tady máme těžkou pěchotu? Má smysl teďka tam dát třeba tu lehkou pěchotu?
zkusíme to dát takhle. Má to smysl, co to je, Remax? Uvidíme, pohráme si s tím trošku. A terén se tady zobrazuje, vpravo ti jdou barbaři. Jo, ty jsou tady, no. Jo, tady jsou. Jo, oblíhaj. Jo, tak to je super. Dobrá. Já nemůžu narekrutovat, protože jsem udělal tradici. Fuck. Tak to je krásný. Tak nic, no. Tak, tady máme souboj, další bitvu. A bitva... ústup zakázán, OK. Tady máš terén. Terén... penalizace terénu pro útočníka, což je minus jedna. Minus jedna čeho, to nevím. Čili, tak si to tady projdeme, protože minule jsme si to neprošli všechno, co tady je. Jo, hele, správně jsme zvolili taktiku Phalanx. Máme plus 6%, plus 6% modifikátor. Základní proti šoku je 25, ale vzhledem ke složení naší armády máme plus 6,2. Protože on jede zase šok a má teda minus 10. Má minus 10 jakoby slabost proti Phalanxu. Má 105 disciplínů. Blessing of Playstoros, to máme stejný. Blessing of Playstoros, to jsme si dali tady v náboženství. Tak, tady se for this side in this phase. Ten boj se rozděluje na určitý fáze. My jsme hodili trojku, on hodil čtyřku, takže evidentně jako je na tom asi líp. Mimochodem hraje určitě v roli taky ten velitel, protože on má tři, my máme jedničkovýho. To prosím pěkně, proč mám jedničkovýho generála, protože tam žádný jiný nebyl. Tam nikdo jiný nebyl, já jsem potřeboval jednoho. Já jsem potřeboval víc armád, takže proto mám jedničkovýho. A, takže má asi relative modifier from... Marshall je tohle to. Value of commanding leader compared to the opponents. Jo, prostě má bonus za to, že velí proti horšímu veliteli. Ale zase jde minus jedna za terén má. A minus jedna za to, že musel přejít řeku. On šel od spod, že jo? No, on je pocit. Takže přešel řeku, takže taky minus jedna. Tenhle souboj bychom měli vyhrát. A tady se blíží další souboj. Tady je docela velký bordel. Jo, naše armáda se stahuje mimochodem až sem. Není to úplně teda do hlavního města, nebo do toho, dobře, hlavní město je tady, tohle hlavní město té provincie, ale je to prostě nějaká vzdálenost. Což je docela pitomý, protože tenhle ten je zamknutý už v pohybu a jo, tenhle ten je taky zamknutý v pohybu, takže tady to těžce projedeme. Tady jsem nedával absolutně pozor. Tady bychom jim měli dát na frak, ale tady nás totálně vyklepnou. Jo, a barbaři nás klepají teďka tady. Jep, barbaři, můžeme mít ten invention, ok. Myslím, že by bylo asi na čase tuhle válku skončit. Protože tohle mě bude stát strašně moc lidí. Tak, to jsme byli poraženi zde, ano, kolik jsme přišli. No byla dvojnásobná přesila, jsme přišli 4100 lidí, to není dobrý. Tak, problém je ale, že přijdeme o tohle území dost pravděpodobně. Stáhni se. No, ne, nestáhneme se včas. Mimochodem, co on jede za taktiku? Envelopment, ok, vlka. A je, jim přichází posily. My jsme vyhráli, tady, ok, dobrá. Pojďte zabrat to, co jsme zabrali. Jo, jsme vyhráli, cool. Ale jdi zpět, joj. Počkej, to není dobrý. A já to asi nestihnu už odejít se, protože on už je uzamknutý. Jakmile je uzamknutý za půlkou a já se nedostanu tak rychle z té provincie. Jo, hladovící populace, výborně. Počkej, jo, on tam jde jeden. Ok, taky druhý. Tady se bojuje.
Jo, to je ten Cotiso Rolicus, který mi dělá nejvyšší problémy teda, co se loyalty týče, ale evidentně je to teda borec. Má jenom trojku Marshall, ale teď si tady dává všechny jako nejvíc s přehledem. Akorát teď dostane, nedostane. Já potřebuji dostat pryč, sakra. Ty kráso. Ten bude tak populární, to je docela blbý mimochodem. No jo. A oni jdou zase dopryč. A je v pohodě, hele, já vezmu tuhle jednu armádu. Tu ne, vy půjdete zpátky do boje. Tuhle armádu vezmu pak. A... ty už jsou zase zpátky v boji. My jsme jim dali docela na frak, ale těžce, hele, tady. Nakonec, 18 kohort stále. Začínají být lehce v začínají lehce prodělávat. A manpower taky na tom, to ztratili půlku, ne, nebo kolik. Mají stále 18 kohort, ale to by mě zajímalo, kde, protože já je nikde nevidím. Oni se museli stáhnout s nimi, tady mají 8 kohort. No 8, ono to je třeba víc, ale jsou v menších počtech, že jo. A tahle ta frakce má 11 peněz a minus 1. Sice mají 20 kohort a 11,5 manpower, ale jsou na mizině. Zase na druhou stranu to není úplně tak marný. Vy jste se dali dohromady, pojďte do hlavního města. My jsme stále v plusu, já si ty peníze nechávám... jak to, že jsme plus 2? Protože přicházíme furt o lidi, okej. Vo armády přicházíme furt, proto jsme v plusu. Já si tu možnost naverbovat ty... Já nevidím, jak to jak ten boj, okej, to nevadí. Naverbovat ty žoldáky nechat až na nějakou pozdější příležitost. Nechcete jít do hlavního města tady? Apulencis, kde je Apulencis? Tohle je Apulencis. Okej. Okay. Oni přišli o dost lidí, to jo. Jsme vyhráli teďka všechny bitvy v poslední. Co je to lensto? To jsou ztráty. Aha. A oni zatročili populaci. Fuj. Tohlensto je současný warscore naše. Tohlensto jsou naše ztráty. Tohle jsou ztráty nepřítele. Takže jsme na tom víceméně stejně úplně. Zajímavé. Tohlensto je war goal, defender control. Controls province of Opulence. Jo, ok. Obránce kontroluje. Ok. Můžeme my uzavřít jako s nima mír třeba? My si to můžeme vzít, hele. A budeme to mít propojený. Co vy na to? Co vy na to? Hele, to nechám na vás. Budeme dál válčit, protože nemáme je na kolenou. Nemáme je na kolenou. Ale směřují k tomu. Zas na druhou stranu... To je takový hezký puzzle do té naší skládačky tady. Co? Plus teda samozřejmě bychom si k tomu dali tady všechny peníze. 108 zlatáků ještě. Ber to. Ber a nech Brouka žít. Já si myslím, s tím, že jakmile se dáme trošku do pořádku, hlavně v rámci manpower, tak bych se vrhl na tyhle, protože ta jejich absolutní nebetyčná drzost nás napadnout
nesmí zůstat bez odezvy. Navrhy postavit se z 10 000 armádu do území Aritele a odříznout je od severu, zatímco to tam budeš plundurovat. Já myslíš tady. Bude problém, až tyhle ty armády se skonzolidujou, tak nám dají na tom. Hele, my to vezmeme. Protože teď se podíváme na fázi, na další věc, která mě zajímá a kterou absolutně nevím, jak se dělá a co všechno musíte dělat a jak to probíhá. Jak se dá dokupy po válce? Jak obstarat provincie, které se vám bouřejí? Jak obstarat populace, které jsou nespokojený a který hladoví? A tak dále, a tak dále. Takže my to bereme. Yep. Dick. Zpomalíme to teda na trojku. Takže Getia se nám zvětšuje hezky. My bychom tady mohli teoreticky zatočit z Barbary. Hele, jak to, že to bylo... Jak to, že to přišlo zase na naše... OK. To bylo barbarů. My jsme tam mimochodem ještě nedošli. Zůstaň tady, prosím tě, děkuju, protože o jich je víc. A vy se vraťte zpátky. Děkuji. Vy pojďte sem. A... Vy pojďte sem, vy zůstanete tady. A ty jdeš... Jo, dobrý, v pořádku. Takže, my máme na výběr několik věcí. My máme barbary tady, my máme hladovící populace v tomhle. Ale to je z důvodu, protože na nás útočí barbaři, tak to dává smysl. Pak zde máme tohle, což je takový docela hnusný ukazatel. Tady je důležitý tohle, což je lojalita těch provincií. Ty šipečky, jestli to stoupá nebo klesá to lojalita. Aktuálně nám klesá u většiny provincií. My máme Apulensis, o kterou se teďka bojovalo několik let. Protože myslím, že začínáte 55, myslím, že 4 roky se o ní bojovalo v podstatě, no 3 roky řekněme. Tak tam zuřila válka a ty lidičky jsou, my vlastníme teďka celou provincii mimochodem, no to je krásný. Ty lidičky jsou velmi nespokojený a velmi nelojální. Je tady strašně moc populace, 14 občanů, 20 v těch svobodných a 36 kmenových, tak. Co nám občani dávají, je výzkum, že jo, kde to máme, technologie. Tak, máme 1,2, což je slušný, začínali jsme na 0,9, myslím, že to si pamatuju. A shodou okolností my si můžeme dovolit, protože máme přes 100 už, si můžeme dovolit jeden další, protože každý stojí 100, oratory, teda Civic Power. A my máme 154, takže jednu technologii si můžeme dovolit. Myslím, že Trimery asi nějakou dobu potřebovat ještě nebudeme. Ale bychom se tady dostali k Černému moři, ale to asi nehrozí teďka. Opinion. Improve opinion maximum. Rychlost výzkumu asi dáme. To je takový základ. Někdo říká, že byste to měli mít od začátku. Určitě za nějakou takovou civilizovanější frakci, nebo národ, kmen, stát. Za kmeny, který nemají příliš velký výzkum. Co jsem hrál za tohle z toho Bletonisia, tak ty měli výzkum 0. Tam se to asi úplně nehodí. Tak, my máme obchod nevyužit, ale naškudlíme nějaký prachy. To za prvý, pak budeme moct využívat žoldáky. Disloyální provincie. Tak, co se může dělat s provincií, která není loajální, mimochodem? Vy můžete měnit jejich populace, protože aktuálně tady jsou daciáni. A daciánská kultura a zalmoxiánské náboženství. A my když se podíváme na kulturu, tak to je Getian a Dalsian. Je to stejná rodina, ale jiná kultura. A náboženství je tady stejný, myslím, že máme všude, že jo? Jo, tak aspoň náboženství řešit nemusíme, to je krásný. Ale budeme muset řešit tu populaci. A my budeme muset asimilovat. Aby byli
aby byly tý naší. Což je getiánská. Co jsem koukal takhle na týpka, a to byla docela jako nuda, jak to on to hrál v podstatě. On hrál, no, jak to nuda hrál, on to hrál jinak, on hrál, že vy můžete hrát takzvaně tall, anebo takzvaně wide, jo, do výšky, anebo do šířky, což znamená, že buď to hrajete za nějaký malinkatý státeček někde. Za co on hrál, sakra? On hrál Makedonii, ale hrál jí to, takzvaně to tall, takže on se nerozšířoval územně. A jenom jel maximální výzkum, což tady my máme 6,9 jo, procenta, on měl 300% tady. Což je maximum, myslím, že 300%. On prostě jel na tohle sto. A až pak, takže v podstatě jediný, co dělal, je, že takhle vždycky vzal provincii, takhle ji odklikal a přeměňoval populace všechny na občany, aby měl co nejvíc výzkumu. Můžeme my snížit? Jakoby degradovat populaci? Nemůžeme. Promote. Nemůžeme demote. OK. Takže my asi by to chtělo tyhle ty... Ono to stojí 20 oratory. Máme 369. To není moc. Kolik přidáváme? Za kolo 6. OK. Kdy moc. Takže my můžeme udělat asi boom, boom. Já budu dělat tribesmeny, protože ty jsou nejdůležitější, ale nebudu dělat, počkej, schválně, uděláme, v každém uděláme něco. Proč jsou tady dva? Aha, to jsou dva stejně pojmenovaný. Ha, dobrá. To nám pravděpodobně nevyzbyde oratory power. Asimilace to ti připomíná Stellaris. Jo, jo. Uvidíme, kolik nám zbyde. Já to už jsem udělal. Ah, to je getiánská. OK. Jenom jedna populace, ok. Tady je... minus 0,36 za měsíc. Se to snižuje. Počkáme na měsíc, jak se toto... Shit, what the fuck, dvě najednou. Hellenistic Regional Power Aelia. Ale dostali jsme dar, ok, a barbaři. Stále tady řádí barbaři, výborně. Ta armáda už dorazila, nedorazila, protože jsem to ještě nespustil. Dobrá. Ale stejně zkusím dát, jo, to je to mobil. Aha. Ale asimilovat celou galaxii, to největší samozřejmě, je tak strašně zdlouhavé, to teda. Tohle armáda bude mít teda náročný, než se doplní do plného. Jo, on si tady bojuje s těma, porazili všechny, nebo co se stalo? Ok, hele, tuhle armádu necháme doma. Dedas Gudilanus, což je mimochodem náš kmenový vůdce. Tak, který teda ale má 5558, což není špatný, 5558. To se vůbec nezměnilo, furt je minus 0,35. Zůstaňte tady. Takže teď otázka, co dělat s provincií, která je... která se bouří. Nepokoje. Nespokojené populace. Plus 2,38 a war exhaustion. 3,8. Ono to bude způsobené tím, že tam byly dvě války po sobě hnedka. To se dá pochopit, že jo. A easy difficulty minus 1, no tak jo, tak děkuju. War exhaustion nám bude postupně odcházet. To je v pohodě. A nespokojený populace, s tím já nic moc neudělám. S tím já už jsem udělal, protože vy si volíte jakoby
politiku pro danou provincii tady a já jsem všem zadal, aby byli spokojení. Jo, tahle politika, ono to stojí 55 oratory power, těhle, ta změna, a máte na výběr spoustu jich tady. Ale tahle dělá to, že snižuje vlastně výkon těch populací 85%, což je brutus. Ovšem, u každé populace přidává 25% ke spokojenosti. Vemte si, kdybych to tam neměl, jak to bude vypadat, ta spokojenost. Takže to bude ještě horší. Tady je minus 28 a tady je minus 13. Utidava. To je jediná provincie, jediné město, které tady vlastníme v Utidavě. To jsou všechny naše. OK. Getianský. To je zajímavé, to je celá populace naše. A přitom jsou spokojený 61,3. War exhaustion, akorát ta válka, no. Dá se něco dělat ještě? Hele, zvedneme stabilitu. Zařízneme z čuníka, to nám přidá příjmy, výzkum, popularitu vládce a lojalitu, a to jsou subjecty states, to nemám žádný, okej. Tak. Oni jsou ve válce, wow. Oni jsou v hodně válkách. To mají blbý. Asi mi vás ani není líto, ty nejsou vůbec ve válce. Proto možná neměli nikde tu pořádně tu armádu, protože byli ve válce. Počkej, já s kým jsou ve válce? To by mě ještě zajímalo. Škoda, že s tímhle nejde hejbat. Musím oddálit víceméně. S těmahle. A s těmahle. Wow. Tady s tou trojkou. Tak hodně štěstí, no. Jak se rozrostl Řím? Hudba. A posunul se více na jich. Oni musí zabrat tohle a pak tohle, no. Řím. Dobrá, to bychom se tady trošku teďka rozrostli. Tak, ale dlouho nebyla žádná událost, tak konečně. Je to duel, ach jo, Rocky, a je zase ten tam už byl poněkolikátý. Poléta, Kotiso Rolikus, si nárokoval, nebo chtěl zabít do touziho Moskosuse. OK. Dobře, takže duel. Jo. Loyalita. Jo, to je problém. Sakra, to bude muset vylepšit. Já bych docela rád, kdyby ten Kotiso zemřel, protože toho nenapravím. Takže máme tři možnosti. My je můžeme nechat, ať si to vyříkají v duelu. Mimochodem, duel může dopadnout... Vím o třech možnostech, jak dopadne duel. Zemře jeden, zemře druhý, nebo zemřou klidně oba. Nevím, jestli se může stát, že nezemře ani jeden. To nevím. Ale vím, že se může stát, že zemřou oba dva. To je možnost. Můžeme říct, že jeden v podstatě jako protižovat jednoho, což je docela blbý, protože Kotiso přijde o lojalitu, což já nemůžu, anebo naštveme oba. Takže necháme, ať si to vyříkají. A jop, oba zemřeli. Shit. Takže mý klanoví náčelníci se svýma armádama, který zásadně potřebuju pro nějaké války, které teďka ale nevedeme. Několik mužů vběhlo na bojiště, ale oba duelisté jsou zjevně mrtví. OK. Jop. Co se stane s těma retinu? Zapauzujeme. Jsou bez velitele? Jo?
A oni připadnou mně potom v tom případě. A, OK. No, upřímně, možná by... Teď je otázka, co by dávalo větší smysl? Jo, když máte takhle. Jestli to, že oni zmizejí, a prostě jdou do háje, zemřel jim náčelník, tak se na vás vyprdnou a jdou pryč. Nebo za B, stanou se z nich žoldáci. Každopádně my máme teďka dvě velké armády bez vůdců. Co je tohle? Ty kůži, jasně. Jo, haha, to je problém. Fuck. Víte, proč je to problém? Protože já za ty klanový nic neplatil. Problém nevyřešen, problém právě nastal. Já za ty klanový armády nic neplatíte. Ty klanový armády nejdou z vašich peněz a nejdou z vašeho manpower. Teď už nejsou klanový, jsou moje. A s plus 2, něco, nebo 1, tam pak jsem na minus 3,5. Budeme propouštět. Jo, a tohle beru. Tak, dobrá. Jo, dvě největší armády, 9,5 a 10,5. Hele, tady vzniká nová klanová. OK, tu máme novýho klanovýho náčelníka. Máme novýho klanovýho, kdo to je? Rebaxos Circus. OK. Wow, 5, 6, 9, 10. Bych ho docela rád vyměnil, ale to ještě nevím jako úplně jak pak s nima zacházet tady. Dobrá, my si vybereme zkušené nové a zbytek vyhodíme. Vy jste zkušení. Tenhle ten levej sloupec je zkušenost. Vy vypadáte zkušeně. Tak, uvidíme, jestli budu muset. Jestli budu muset vyhazovat více. A disband unit. Jo, ono mi to ještě něco stojí. OK. On se to projeví až příští měsíc na penězích, takže tak. Tak válkou skrouhneme počty? No, neskrouhneme, no. Ale... bylo by to hezký. A tohle to je... to můžeme ovládat tuhle armádu, OK. Počkej, prvé uděláme jednu věc. Konsolidovat. Tak, výborně. To by mělo pomoct. A Mumlinko zdraví, jak jinak než z práce. Protože jindy na stream nejde, jenom když je v práci. A my vyhodíme, necháme si spíš takhle. Tohle vyhodíme. Tak, select, disband, K. A uvidíme, co to udělá, a vy půjdete semhlec. Ani v práci ne, mám tu blbej signál. Tak jo. Mimochodem, tý zelňačky jsem udělal takovej malej velký kotel, takže budeš muset jíst celý týden zelňačku. Žádají si vojenský přístup. Chceme jim to povolit. Jenom připomínám, tihle válčí s těmahle. A dost pravděpodobně, když jim to povolím, tak naštvu tyhle. Což bych nerad. A já nechci naštvat ani tyhle, ale už jim to po druhý odmítám. Jste hrášek, jste zelí. Prdelka se rozveselí, no prdelka se nám tady rozveseluje už bych jak dlouho, protože jsme měli minule čočku. Takže, jo. Tak jo, tak se měj zase, Mumlinko. Ne. Musíte si to vybojovat. Tak, jsem řekl. Měsíc potřebujeme.
Hele, minus 0,2, krásně jsme to zredukovali. Zbytek nám, to si můžeme teďka dovolit. 305 peněz, myslím, mimochodem. 305 peněz znamená, že si můžeme dovolit něco postavit, protože za 100 zlatáků, nebo já nevím, to je nějaký. Jak se jmenuje ta měna? Oni to říkal, ty a anglický streameři to nějak pojmenovali. Dukáty, to je blbost. Nevím, nějak to pojmenovávali, já nevím, já tomu říkám zlaťáky. Co bude příští týden za prdomňamku? Hele, nevím. To budu muset ještě vymyslet. Tak, a my můžeme někde vybudovat. Jo, ty jsi zdravila, ty co zdravili mne, ale tak když mě vyháníš. No, aspoň, že jsi to pochopila. Ne. Můžeš se flákat v práci, jak moc chceš. A to znamená, že můžeme někde něco postavit. Jediné, co mě třeba vadí, a co by mohli změnit, jako je v Hearts of Iron 4, že vy máte makro builder, kde můžete trénovat jednotky, prostě jenom naklikáte. Mimochodem tady nemůžeme, protože to je nelojální, proto to tam je šedivý. A můžete stavět. Nemůžeme, protože to je nelojální. Že? Ale já nevidím, kolik je volného místa v těch státech, v těch městech. Jo, v hoji máte prostě 1/8, jo, a tak dále. Tady nevidím. Na prostý většině můžu stavět jenom jedno, ale jo, jedna budova. Ale budu moct stavět i více. Tak, vezmeme tuhle provincii třeba. Hele, tady můžu stavět dvě. Haha, ok. A postavíme tady, co já vím. Máme tady trh, který nám zvedne místní daně. Máme a místní obchod, ne místní, normální obchod. A civilizaci, ok. A máme tady sípku, která zvedne růst populace a spokojenost otroků. Což je docela fajn, kdybyste měli otroky, ale my otroky úplně nemáme. Tady máme jednoho otroka. Jednoho otroka, který je dost spokojený, teda 100% spokojenost. To bych teda chtěl takový otroka vidět, ale budíš. Postavíme si trh. Jen tak, aby se neřeklo. Už dusím tě, no proto. Dollar coins? Ne. Ono to zní fakt, jak kdyby říkali jako dukáty, nebo dukej, nebo já nevím. Něco na d. Tak, tohle to spojíme. Tohle to spojíme. Tak. A teďka v současnosti máme 3 armády. 2 ovládáme my, jednu ovládá tady klanový vůdce. Dadazai a jedna armáda, druhá armáda, dva noví klanoví vůdci verbují své armády. Remaxos a Dadas. Dobrá. Abych měl řešit tu nelojální provincii, co? Jak jsou lojální vůči mě? Minus 0,2. Hele, tyhle dva jsou lojální, to je super. Protože nemají málo kohort. Tohle má hodně kohort. Tak, a co s těma provinciema teda? Minus 20,8. Zkusíme přeměnit zase populace nějaký asi. Arutela, Media a Deva. Zkusíme. Arutela, hele, Deva. Arutela a Media. To jsem dělal tady. Mě by zajímalo, jestli se projeví ta... jestli se to nějakým způsobem projeví. Stále minus 27. Na konci měsíce... Dublony. No, to je jediné, co mě napadá. Ale to je blbost. Minus 20,6, ale to je spíš tím, že se snižuje to War Exhaustion. Tak, tady Sandava 0,35, sakryš. To je tohle. Jak to tady můžu zvrátit, jako? To je něco, co mě jako uniká. Jak můžu zvrátit tady...
Dukát už jsme hádali, ano, ano. To je to, co si právě myslím, že to je Dukát. Jak můžu zvrátit tu lojalitu? Nebo nabrat? To je výzkum, to je příjem, to je manpower. Jo, to jsou ty tři základní věci, které vám produkují ty populace. Každá z těch populací produkuje něco jiného. Otroci produkují peníze, kmenoví členové produkují peníze a manpower, freemeni produkují jenom manpower a občani produkují výzkum a peníze z obchodu. Nebyl to spíš nuggets. Chléb a hry. Chléb a hry. Nedá se někde... Já můžu změnit guvernéra, no, to je taky další věc. Což ale zase naštutím toho člověka. Jehož lojalita je vysoká. Protože je taky ten guvernér přidává, jo, 0,15. Proč tady? Jo, čau, zraeli. Proč to tady neto? Proč tady klesá? Tady klesá Utidava. To je tohle. Tenhle ten, proč má tenhle ten všechny tyhle ty tři provincie? Okay. Mám já nějakou možnost na ty na téhle úrovni něco jako udělat, aby se jim to třeba říct tady, ale provincie. Tady máme ty naše lidičky. Rodinky jsou v klidu. Gudilaný. Jo, my nemáme tohle joudu, ok. Nízkou lojalitu. Maximální lojalita je 80, protože jsme klan, za to máme 100 a insular klan. Insular... 9 je hezký, ale... Tady bychom mohli dát jako trošku větší kamarády. Pau. What? What? Jo, oni jsou ve válce s těma, ok, ne. Hele, přes nás nikdo nepůjde. Přes nás nikdo nepůjde, na to zapomeňte. My máme totiž tady form dáčia, už je sformovat dáčiu. Vidíte tyhle ty zvýrazněný? Tak když všechny tyhle ty města budeme mít, jsou to, ok. Pod naší vládou, tak sformujeme dáčiu. Nebo můžeme... z nás udělat demokracii, autokracii, anebo opustit ten usazený život, styl života a změnit se zase na migratory tribe. Už jsem tu, co jsem zmeškal, nějaká zajímavá otázka. Ano, zajímavá otázka, velice zajímavá otázka. Máme nelojální provinci. Provincie je nelojální, jsou to dobytý provincie, mění se to minus 0,22 za měsíc. A jak to zvrátím? Protože většina je buď to, nebo
je to z části nespokojená populace a z části war exhaustion. War exhaustion vymizí časem, protože tady celou dobu jsme válčili. To byly dvě války, které postihly tuhle provincii, takže se nedivím, že jsou jaksi úplně z tohohle nejsou na větvi, že? A že jsou vyčerpaní z té války. Budíš. Ale ta populace je nespokojená. Já už teda v té provincii zdal předtím máme politiku spokojenosti, bych to nazval, politika spokojenosti. Mají menší výkon, ale ty občané tady, ty populace, ale mají spokojenost. Ale přesto jsou nespokojení a produkujou unrest a jsou neloyální. Je fakt, že to teda už se spravilo z minus 30 něco? 0,3 na minus 22, ale to je to war exhaustion, který se časem odstraňuje. A co snižovat unrest přítomností vojáků? To nevím, jestli tady funguje. To jsem zkoušel v jiným v tom, ale můžeme vyzkoušet, ale nevím, jestli to funguje. Ale já budu muset roz... Počkej, tak která z těch provincií je nejvíc unhappy? Ne, schválně, jo. Sedonia a Arutela. Tam jsou dvě armády. Sedonia, tam je 0,02 a Sedonia tam je 0,01. Tam je 0,01. Takže tam je furt nějaká nespokojenost. Ale nejvíc je 0,05. Hargita, desítava, hele, schválně, přesuneme vás sem, uvidíme, jestli se něco spraví. A pošli do každého města, kde chci zvednout loyaltu armádu minimálně po 2000. OK. Hele, já to tady dám asi skonsolidovat, protože tohle je fakt tragédie. Tak. Proč se tohle oni jsou loajální nějakýmu klanovým... Dapix Orlosus? Proč jsou? Co? Jakýmu? Komu? Dapix? What? Ha? Můžu na něj nějak... Left click, right click. Jo, to by... OK. What? Generál? Jo, počkej, on je generál... Je to generál... A oni jsou... Ha! Ty armády, nebo ty kohorty, který jsou v té armádě nějakou asi dobu a projdou si nějakou válkou nebo nějakýma bitvama, tak se stávají loajální tomu danému generálovi. A samozřejmě vám to trošku omezuje možnost je nějakým způsobem ovládat. To je úžasný. To je úžasný. To je super. Takže jo, co, jak to tady... Je pak s rebeli, v EU se spawnou, rebelové zaberou provincii a polopily určitě době se od tebe oddělí, pokud s tím nic neuděláš. Úplně nevím, protože se mi to nestalo tady, pokud je nespokojenost, ta provincie, řekněme, protože tady se to řeší na provinciální úrovni. Pokud ta provincie je dlouhodobě nějakým způsobem neloyální, tak se může odtrhnout, anebo se přidat k civilní válce, občanský válce. To znamená, pokud někdo z tvých tady... postav je značně neloyální, což naštěstí teďka úplně tady nehrozí, tenhle ten je neloyální, ale toho jsme zavřeli. On totiž někoho zabil, to bylo před streamem, to jsem hrál, on někoho zavraždil, my jsme ho chytli a jsem ho zavřel do vězení, bych ho mohl popravit, co? Ale pokud někdo vyloženě neloyální, což je myslím, že pod 33%, tak může způsobit občanskou válku a pokud je vlastně nějaká provincie neloyální, tak se k ní může přidat. Tak, tohle je týpek, když už jsme se k němu dostali, Burebista Rolikus, který zavraždil jinýho tady člena urozený rodiny. My jsme ho chytli příčinu v podstatě. A my máme teďka možnosti, on je ve vězení už docela dlouho, pár let už je ve vězení. Co s ním teďka? Vzhledem k tomu, že jsme ho zavřeli, tak je neloyální. A má trošku
zajímavě má trošku popularitu. Má ženu, má děti a má nějaký přátelé. OK, dobrá. My ho můžeme vykázat. Což ta jeho rodina, Rolikus, mimochodem jak je velká. Jo, ten vlastně ten náčelník, ten kmenový náčelník zemřel. Ten kmenový náčelník s tou velkou armádou zemřel, takže teď mi nebude úplně hrozit nějaký nebezpečí od něj. Ulala. Historické okénko, poté co se zavedly reformy a vojáci dostávali vybavení a žolt vyplácel sám generál a ne senát, tak vojáci do armády díky tomu vybavení mohli i chudší vrstvy. Tak se legie stávali lojální svých generálů a ne senátu. Jo. To dává smysl. Ty jsi vytvořil kájínka? Ne. Má nějakou funkci? He's the elder. Jo, on je tady, co? Yep, elder, starší. Máme někoho, kdo může místo něj? No. Je horší, no. To není dobrý. Další. Oh. Komosikus Rolikus je velitelem 4. armády, generálem. Ne, on je přítel generála 4. armády. Ok, to je v pohodě. On sám je docela dobrým velitelem. Což mi připomíná, že bych mohl nahradit toho velitele té jedné armády, protože to je fakt shit velitel. Já jména budu kolomit, komolit, ale to je jedno. Dusidava Rolika, she's the wife of, je manželka výzkumníka, no, to je v pohodě, to není nic to. A je manželka toho náčelníka válečního. Oh shit. Tiatus. Oh fuck. A ta rodina Rolikus je respektovaná. Má prestiž 16,22. Kolikže ztratí prestiže, když ho zabijeme? Nebo když ho vykážeme? 5 prestiže. On má 16, jasně. Můžeme ho popravit. Což získáme 2 tyranie. A zaplatíme 20 religious power, což nic moc není. Tak, můžeme uspořádat gladiátorský debut. A Dadas Gudilanus, což jsme my jako kmenový náčelník, získáme popularitu na základě výsledku. A vítěz bude propuštěn z vězení, no? Tak to asi úplně ne. Můžeme ho zbičovat, čímž teda přijdeme o 2 popularity, což mě netrápí, máme 99, ještě aby ne, když jsme vyhráli 2 války. Můžeme ho propustit, což se mi nechce. Můžeme mu pomoct, on je nemocnej, on má, co mu je vůbec? Dysentery, ježišmarja, co to je? To jsem viděl. Dysentery. Úplavice. Rip. Má úplavici a přichází o 0,5 zdraví. On zemře za chvilku. Hele, my ho zbičujeme. Ztratí 10 zdraví. A on za chvilku zemře. Občas je fajn u Paragoze si proklikat ty provincie a najíždět na random ikonky, tak jsem zjistil furu věcí. To jsem teďka dělal celou dobu, než si přišel. Jo, my ho zbičujeme. Tak, můžeme ještě? Tak. By byla škoda, kdyby náhodou zrovna nebyl náš vrchní tady léčitel ve funkci, že? Můžeme odstranit nemůžeme. Okay, tak nic. On za chvilku zemře sám. Trial by combat, snad tam není bron, tam byl trial by combat. Okay. Coward, je zbabělec. Je bláznivý. Je zbabělec, je chytrý, ok, nebo moudrý. Je neschopný. Benefaktor. Otroci ho mají rádi. Já jsem Spartacus. Já jsem Burebista. Ne, já jsem Burebista. A má uplavici. Bohužel Clario a malý Burebisto, vaš tatínek a manžel zemřel ve vězení na úplavici. A ještě jednou zbič. Ne, dobrý. Takže ta provincie teďka
ztrácí, no. Když si na ní klikneme teda, tak jediný, co má nějaký vliv na ten tu lojalitu a tu nespokojenost, nebo ten neklid, ty nepokoje, tak je tohle. To ukazuje, co se děje, že jo. Nespokojený populace tvoří plus 2,31 a vyčerpání válkou plus 2,46. Žereme na easy, tak nám to aspoň ubírá něco. A pak tady 0,30, minus 0,37 jsou nepokoje, což je násobeno 0,14. Protože Hargita má 14% populace provincie. S 10 populacema. Takže procentua. Na základě toho, kolik procent. Nebo jak. Jo. Podle toho, kolik procent z té provincie má ten, má to dané město populace, tak je ten modifikátor té nespokojenosti. Protože čím větší, tím větší modifikátor, logicky. Jako ona tady není velká nespokojenost, to je v pohodě, jako. Tady třeba populace jsou spokojený. No, no tady si to v podstatě dělá tak, že vy je asimilujete na ty svoje, že jo. Ona se jim zvedne, jo. Spokojenost té populace je základní 25, protože nejsou gety ani, tedy my, minus 10, protože to je kmen, minus 20. A protože máme agresivní expanzi, což je špatná spokojenost, nebo špatná kulturní spokojenost, minus 4,2, tak to je další. Takže my je musíme prostě postupně asimilovat na naši kulturu, což stojí oratory power, což bude trvat dlouho. Takže já bych měl asi vybrat v rámci té provincie. A co se tady píše? Populace 4 plus N produces. To je dobrý. Tady vám píše přehled, kolik to má populace, to daný město. A co to produkuje? To je fajn. Čo máme nadbytek? Koní, kamene, kůže. Obchodujeme s někým vůbec? Daisus Theatus. In a fine display of financial acumen has made a significant contribution to the national budget. We should expect to see. Ten ministr. On je co? Magistr. Magistrát. Magistrate? Co je magistrate? Jako správ. Úředník se úředník se soudní pravomocí. Smírčí soudce. Takže jsme získali plus 10% národní daně. Cool. Oni jsou nespokojení, protože jsou hlavně dáciáni. A protože jako dáciáni nechtějí být kmeni, když je asimilujeme, boom, 62%. V té hlavní provincii bychom to měli asi asimilovat. Což by mělo, si myslím, pomoct. Jo, 0,1. To budou zase out of context diskuze na Redditu, vysvětlíte, I became greedy homosexual. A není tam možnost jako v EU včelit určité kultury mezi své v EU jako Rakušák akceptoval například českou kulturu, tím pádem je spokojenější a dělá menší bordel a dokonce jsou ochotní dělat větší prachy za ní. To je v podstatě tohle. Ty je asimiluješ. Ty máš s těma populacema můžeš dělat několik věcí. Když se na ně klikneme tady třeba na tyhle sty, tak můžeme, máme, bude spíš možná, jak jsem se tam dostal teďka? Jo, jsem, ok, tady, dobrý, v pořádku. My s populacema můžeme dělat
celkem 4 věci. My je můžeme povýšit, samozřejmě na vyšší populaci, což nás stojí oratory power. My je můžeme, protože máme náboženství a kulturu, tak je můžeme konvertovat na stejné náboženství, jako máme my, což oni už byli, takže to je super, to mě ušetří bodíky, zalmoxiáni jsou. A asimilovat na stejnou kulturu. Oni jsou daciáni, my jsme getiáni, takže my potřebujeme asimilovat na naši kulturu. A my je můžeme taky někam přemístit, jo? Protože to přemístěvání je docela asi, teď nevím, jako v rámci téhle spokojenosti třeba jestli neprohodit, ale zase to nás bude stát tohle a to já nechci, teď si říkám, že bych mohl udělat nějaký výzkum. Diplomatická reputace, protože bychom měli začít trošku diplomaci. Tak, a tohle je zásadní teďka. Potřebujeme náboženskou tuhle srandu. Co je tohle? Invoke devotee? The proper ritual will cause this little corruption. This will reduce war exhaustion. Oh, ok. War exhaustion, 1,39 z 20. National unrest. A tohle dává národní nespokojenost nebo neklid 1,39. Okay. Tak, my si můžeme vybrat. Disciplínu to nepotřebujeme, neválčíme. National manpower. To by možná nebylo špatný, když jsme teďka takhle na tom blbě a furt doplňujeme, mimochodem. Národní daně, výzkumný body, růst populace, minus národní neklid, to by taky nebylo špatný, ale na tak dlouho, to je zhruba na 2 roky tohle totiž. A příjem z obchodu a aggressive expansion change, co máme vysoký docela. Jo, čím větší tahle ta agresivní expanze, tak tím větší je vlastně ten negativní bonus z té špatné kultury, z té spokojenosti špatné kultury a... Jo, tady to je. OK. Mají slave citizens, freemen a tribesmen vlastní kulturu, pokud ano, šlo by je přestěhovat například svoji kulturu k těm méně spokojeným obráceně. To jsem právě přemýšlel. Ano, všechny populace mají svoji kulturu a svoje náboženství. Každá ta jednotlivá populace, jo? Takže já mám 4 občany, já mám tady 5 tribesmenů, 1 freemana a 4 citizeny. Citizeni jsou tady 2, protože už jsem je asimiloval getiáni. A všichni mají teda zalmoxiánský náboženství. Všichni máme zalmoxiánský. To je mimochodem, protože tohle je všechno zalmoxiánské náboženství. Takže to je v pohodě. To nám hraje do karet. To je při případným rozšiřování. Dva jsem asimiloval, takže 2 už jsou kulturně jakoby naše. Ale 2 jsou stále daciáni. Ano, my můžeme přesunout, ale on to stojí 20 civic power. A my to civic potřebujeme na výzkumy. No, my je brzo dokončíme, tady totiž pak triméry fakt nepotřebujeme a military tech investment, guilds of artisan political response down to OK. Tohle 2 dokončím a tohle je k ničemu mi, takže to je to, ale já přemýšlím, jestli dáme ten náš národní unrest. Vidím někde přehled toho National Unrest. Cool. Ale to je v rámci provincie. Provinční lojalita 35,8. A mění se o 0,04 za měsíc. Hele, tahle se zpamatovala, to je super. Ta byla na tom špatně. OK. Tady je to horší. Ale tak to bylo, protože tady dělali nájezdy asi barbaři. A tady to stagnuje, tak to je fajn. Tady je to katastrofální. Ale už se to zlepšuje, hele, už se to zlepšuje. Ještě přeměním pár těch. AE is just... Co je AE? OK. Takže tedy výzkum je řešen jako v EU4 a za
a diplomaci a milbory postupně v technologii. Výzkum je tady řešen tak, že máš 4 kategorie. Martial, Civic, Oratory, Religious. Z začátku máš 3 technologie od každého. Je to daný pevně. Vždycky jsou stejný za každý národ, za každý kmen jsou stejný. Prostě jsou stejný. Furt, vždycky a po každý. Každý stojí 100 Civic Power. A tohle jsou 4 výzkumníci. Každý ten výzkumník zkoumá tu danou kategorii. Až ji doskoumá, tak ti vyplivne další 3. Nevím, jestli musíš mít ty předchozí 3 plně vyzkoumaný, anebo je vyplivne, i když tady máš ty předchozí. To si nejsem jistý, to netuším. Tady máš výzkumný body. Výzkumný body, čím víc máš občanů ve svém kmenu, státě, tím víc máš výzkumných bodů a stabilita ti taky přidává bodíky. A tady je efektivita výzkumu. Takže čím víc máš občanů a ještě něco tam je, nějaký modifikátor, to nevím teďka co, maximálně 300%. Jo? Takže to jsem právě koukal na týpka, který to hrál ve stylu boom, populace, boom, upgradeovat. Jo? A upgradeoval všechny, veškerý populace, co měl, upgradeoval na občany. Což já nechci, já jsem kmen, já nemůžu mít občany. Já nemůžu mít tolik občanů. U nás hrajou hlavní roli tribesmen, protože každá ta populace ti dělá něco jiného. Každá populace, otroci přidávají prachy trošku, tribesmeni přidávají prachy, nebo otroci přidávají prachy, tribesmeni trošku prachy a trošku manpower, freemeni manpower a občani zase trošku prachy z obchodu, ale hlavně výzkum. Takže tak. Agresivní expanze. Jo, agresivní expanze taky ovlivňuje to, že jsme nespokojení. Takže já si dám tady v Religion asi... Můžeme buď to změnu agresivní expanze, anebo teda ten unrest. Ale vzhledem k tomu, že ten unrest je takovej všude nula nic, jedna celá, tak je to zbytečný. Takže jak říkáš, dáme ten aggressive expansion. Protože jediný, co se tady v podstatě vyplatí, je ten populační růst, ten je fajn. A to manpower, protože jsme docela na tom bídně. A dáme tohle s tom. Já měl na mysli spíš to, že agresivní expanze je jen číslo. Jo takhle, ok. Jo tak, jako smysl, aha. Jo, a je jako agresivní expanze, ok. No je to jen číslo, který ovlivňuje ale tu spokojenost těch populací, které jsou to, no. Který jsou nespokojený. Ale to pustím. Trošku rychlejc. Necháme to bejt a dáme asi populace. Tak, boom, čau. A výzkum, dáme tohle sto. Mimochodem, můžeme se s někým nějak domlouvat na něčem tady. Tohle můžeme kolonizovat mimochodem, ale to nevím, jestli teďka bude asi v našich... Já bych, co bych chtěl, tak je zabrat tyhle. A s těmhle by to bylo fajn se nějakým způsobem domluvit, ale... To je jejich... narodilo se nám děcko. Paráda. To je jejich petice, jaká petice. Movitější občané Inatiusu poslali formální petici od celé provincie, že si stěžují na OK, oni si stěžují na guvernéra zase. Počkej, kde, k čemu vládne tenhle ten? Inatusu. Inatus? Jo, počkej, ale to jsou... Inatus je město a oni to poslali za celou provincii. To je docela jako... Jo, počkej, to je tahle, aha! My jsou docela nespokojený. No, můžeme říct, že to je nesmysl, že si stěžují zbytečně, přidáme mu lojalitu a zvedneme korupci a přidáme nespokojenost místní. A nebo pošleme nějakého zástupce, aby
aby zařídil, že bude ten guvernér následovat pravidla. Což jediné, co se stane, že ztratíme lojalitu. Tak, tady zuří stále válka a stále po mě chtějí military access a jim stále na to prdím. Anres se ti vyřeší časem a šel bych tady spíš do manpoweru, zatím budeš čekat zpamatovávat se. Ne. Kde máme mimochodem armáda, to jsou... Jo. Ha, uděláme to jednoduše. Tohle je krapánek už otravný. Tyhle lojální kohorty mě docela začínají štvát. Stále chce přístup pro vojenské jednotky. Tak mu to povolíme, ať je sranda. Proč ne? Jestli hledáš město, zkus zmáčknout klávesu F. Jo, super. Já vím, že tady jsou ty vyhledávače, no. To je i podobně ve Stellaris. No, ta hudba jim dlobí trošku. Penězme, jak jsme na tom s penězma, minus 0,28. Problém je, že ty loajální kohorty uplatím já a nemůžu s nimi nic dělat. A budou mi žrát manpower stále. Když jsem se ptal na technologii, jak to funguje s diplomací. Diplomacie, to jsem se teďka chtěl podívat. Tak, diplomacie funguje asi takhle. Co zatím vím. Rozděluje se na místní mocnost a regionální mocnost. My jsme regionální mocnost. A jako regionální mocnost můžeme uzavírat aliance a obrané ligy, Defensive League, pouze s dalšíma regionálníma mocnostma. To znamená, že jsem nahranej. Protože tady žádná regionální mocnost poblíž není. Jsou tady jenom místní mocnosti, jako třeba Moesia. Takže já kdybych s nima chtěl uzavřít alianci, tak nemůžu. Nehledě teda na to, že se mnou... možná můžu. OK. Já s těma máme úplně hrozný vztahy, to bude za chvilku. Jo, tady, nemůžu, jo. Apulia je místní mocnost a my jsme regionální mocnost. A vzhledem k tomu, že máme rozdílný rank, tak spolu nemůžeme uzavírat aliance. Můžeme mi akorát garantovat nezávislost, což se mi nechce. Protože... Určitě půjdou s někým do války, já s někým do války nechci teďka. Takže třeba tady bychom teoreticky asi mohli, když je to tady jako možnost. Ne, nemůžeme, jo, místní. Místní a my jsme regionální. Jak je na tom? Je to tady někde napsaný mimochodem? Jestli jsou místní nebo... S tímhle bychom mohli. Počkej, s Makedonií. OK. Zkusíme. Šleme tam, zlepšíme vztahy. Takže jen diplostiky na státy, na tvé, se státy na tvé úrovni. Přesně tak. A tihle žádají vojenský přístup, ne? Oni spolu válčí. Ti válčí, ztrácí Thrace a Aeolia. Už dlouho, už hodně dlouho. Dobrá. Jak jsou na tom kmenoví ty náčelníci? Jo, dobrý. Loyalita v pohodě. Cool. Ztrácí loyalitu, ho když tak podplatíme pak. A co Makedonie? No, s tou jsem teďka... S tou by to šlo. Problém je, že nemáme vztahy. Potřebujeme vylepšit. My jsme tam poslali diplomata. Imaginárního v podstatě, který by měl zlepšovat vztahy. Oni máme, jejich názor na nás je dost špatný a náš názor na ně je dost špatný. Ale snad by se to mělo zlepšit, ale bude nás to stát těžký prachy, no.
Jak jsou na tom ty provincie? Hele, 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 0,00. Krása, krása, krása. Tak, pojďme trošku zlepšit ty populace teda. Škoda, že se tady, jo, tady se píše počet populací. OK. To musíme postupně vyasimilovat všechno. A jsme v plusu? Jsme v plusu. 0,1. Cool. Byly ty propuštěné kohorty, no. Makedonii do aliance nechci. Podívej se, s kým válčí. Ah, shit. To je fakt. OK. Tak nic. Ty válčí se všema. Jo, prkínka. Jo, a vidíte to? Makedonie je jakožto trošku jiný typ nějaký. Jo, a už můžeme. Ale nechceme, teda. Díky, Honzo. Díky. Boha. Mají s někým aliance? Teď nám dají alianci. Počkej, pošleme urážku. 33 kohort. Auč. 103 peněz. Plus 8,5. Wow. Oni mají tři ty administrativní myšlenky. My máme dvě jenom. Jak je na tom Kartágo, co se peněz týče? Ty jsou bohatý vždycky jako prasy. Jo, 813 peněz a plus 23 za kolo, za měsíc. Řím má třeba jenom 31 a plus 1, 11,5. Kartágo je jedno z nejbohatších tady zemí států. A tyhle jsou na tom jak, že furt válčej? 14 peněz. 16 kohort, plus 0,5, 5, OK, a Thrace je na tom, 72 peněz jsou v plusu, žádný manpower ale. Ti mají manpower, ale docházejí jim peníze. Ti mají peníze, ale docházejí jim manpower. Yep. Nejsou někde postihy za to, že máš někde méně lidí, jako méně populací? Myslím, že ne. Prostě ne, prostě jenom dělej málo peněz, dělej málo výzkumu, dávej málo manpower. To je před Kristem? Jop. To je ne 462 před Kristem, ale je to 462 před založením Říma. A je to 292 před Kristem. Pokud to chápu dobře. The game date counts from the founding of Rome. Ab urbe condita. For those who prefer the Gregorian clan. Jo, je 291 před Kristem. Jak to, že tady máme attrition? Tady je 16, on je zima. Jo, on je zima, ok, v pořádku. My můžeme ještě obchodovat, jako bychom mohli něco dovážet, protože máme dvě obchodní cesty, ale můžeme maximálně dovážet, tady je to jsou všechny suroviny. Vykřížkovaný je, respektive, že nikdo je nenabízí, nebo nikdo s náma nechce obchodovat, nebo nikdo je nemá jakoby v nadbytku, nebo nemáme přístup k té obchodní cestě, nebo co. Ty zelený odfajfkovaný je, že někdo je nabízí a můžeme s tím obchodovat, jo? A tady si vybereme pak ten daný kmen, omeno stát, omeno národ, který nám je nabízí, takže buď to... Označí je to? Neoznačuje to, OK, tak nic. Jo, buď to z Libernie, nebo z Olbie, jo, tady je to označí, neoznačí, ani tady je to neoznačí, to by mělo. Tady to označuje... Škoda. No ale samozřejmě si za to zaplatíme, no. A my, co se obchodu týče, tak exportujeme. Exportujeme zeleninu, exportujeme kožešiny, exportujeme obilí, kůže a dobytek. Za to máme tyhle prašule. Ale samozřejmě ztrácíme bonusy, který ty suroviny nebo který ty produkty nám dávají díky přebytku. Pokud ty suroviny máte v přebytku, jakožto třeba tady máme dvakrát dřevo, tak to nám dává místní daně plus 3%. Tady v této provincii máme přebytku wout, nějaká bylinka,
obilí a dobytek, což ta bylinka nám přidává spokojenost těch kmenových populací, národní i místní. Obilí zase růst populace a dobytek snižuje cenu povýšení těch freemenů a zvyšuje růst populace. Řím už to tak trošku je, no, před založením Říma, je to spíš po. To je asi fakt, to bude po založení Říma před Kristem, to je pravda. Doktor to trochu pořímoval, ano. Tak což tak třeba nemají město ještě. Jo, je to po Římu. Tady nám... Ne? Vedle? Tady se tyhle kohorty se budou doplňovat tak brutálně dlouho, že to je... Já s tím nic neudělám. Můžeme je tady mimochodem... Jo, oni tady... Aha, wow, okay. Tady je problém, že máme jenom skirmishery mimochodem. A máme nastavenou strašně špatnou tu. A, oh, něco se děje. Napravení reputace. Ztratíme 25 civic power. Dadazai ztratí efekt disappointed leader. Aha. A to je dobrý. Okay. Dacian local power Tilatelia. OK, nám dává prachy. Díky. Díky! Vote Borit barvířský. Je to rostlina, která byla po několik století důležitá pro barvení textilí a v současnosti je téměř zapomenutá. OK, super, děkuju, Merxes. Mě napadlo, co zvyšovat spokojenost zrovna dobitých území přesováním komodit. Když je surplus, tak to má nějaké bonusy a efekty. Ano, ale to nevím, tady nemůžeš přesouvat suroviny. Nebo komodity, nebo nevím o tom, že by to šlo. Jde o to, že každý to město něco produkuje. Tady ta Deva produkuje obilí, tady to Stenarum produkuje kůže a Komidava produkuje dobytek. Celá ta provincie produkuje všechno tohle. Tyhle jednotlivý, ty kde jsou tyhle plus jedna, jsou samozřejmě v nadbytku. Ten nadbytek můžeš obchodovat s ostatníma kmenama, státy, skrz obchod, ale ne sám se sebou. Můžeš obchodovat s ostatními státy, nevím, jestli to jde sám se sebou, můžeme se podívat, ale myslím, že ne. A nebo si je nechat, což má taky... Jo, navíc nemůžeme, to je další věc, my nemůžeme v podstatě nic v té provincii, víš, to je ten problém. To tady nebyl vlastně. Když se podíváme na tenhle ten makrobuilder, tady můžeme stavět ve větším měřítku. My nemůžeme stavět, my nemůžeme rekrutovat, my nemůžeme nic, my nemůžeme obchodovat, protože ta provincie je nelojální. Řekněme, že jsou tam někde banditi, kteří by nám to všechno sebrali. Jo, takže my nemůžeme stavět, boom, i když máme místo, nemůžeme stavět. Nemůžeme ani obchodovat, i když by měla mít obchodní cestu ta provincie. Ale jde o to, že ten nadbytek nám přidává bonusy. Ten surplus, nadbytek, buď to můžeš vyobchodovat a přidá ti to prachy, anebo si ho můžeš nechat a přidá mi to 10% slevu na povýšení freemenů, anebo 0,02 na růst populace. Nebo ne nebo, ale a zároveň. Jo? Můžeme vyobchodovat, tady se píše, můžeme vyobchodovat náš místně vyprodukovaný přebytek. Elmi Loro TP, promiň, jestli jsem to zkomolil, každopádně vítej, díky za follow. Můžeme vyobchodovat náš přebytek dobytka do další provincie, možná to nejde i do naší, uvidíme, zkusíme. Avšak, pokud to udělám, odstraním ten nadbytek, hlavní jakoby nadbytek, protože to je hlavní provincie naše, takže nadbytek v hlavní provinci, což vlastně jakoby nechceš v podstatě asi ani.
A ztratíme tenhle daný bonus, který to tady popisuje. Jo, takže surplus se počítá jen u těch, které se produkují v té provincii. Surplus se počítá v těch, které se produkují v té provincii a je jich víc jak jeden kousek. Takže my tady někde v té provincii produkujeme dvakrát dobytek, třikrát obilí a dvakrát ten vout. A když se podíváme na třeba tady tohle, ale to je hlavní provincie, tam má, myslím, že zakázáno obchod, nemáme, povolujeme. Tady můžeš, tohle co dělalo spousta lidí, co jsem koukal, jak to hráli, buď to povoluješ nadbytek, povolujeme obchodní nabídky, dokonce ty, které by znamenaly ztrátu našeho hlavního bonusu, což je ten bonus z té hlavní provincie. Nebo to můžeme zakázat. Nyní nepovolujeme obchodní nabídky, které by toto... To funguje jenom v rámci toho té hlavní provincie. Mám takový pocit, protože i když se to děl zakázaný, tak by chodili obchodní nabídky na další suroviny z dalších provincií, takže... To. Ale většinou to lidi zakazovali, tak nevím úplně... Většinou si to chceš asi nechat. Ale když se podíváme do jiné provincie... Počkej, co to je? Tylea chce obchodní... Teda chce průchod vojenský. Tylea. Pff, Warhammer. Ne. Tylea, řekněme. OK. Hele, proč ne? Dali nám prach 20. Poslali nám 20 peněz. Já jsem happy. Hele, tady máme 20 dřeva, jo. Problém je ale, že nemáme obchodní cestu volnou, takže tady nic nevyobchodujeme. V téhle provincii máme navíc zeleninu, což je fajn, to přidává pouze 2,5 supply limit. A supply limit je vlastně to, co zásobuje jednotky, když tam jsou. Což tady žádné jednotky nejsou, takže mi to fuk. A mohli bychom to teoreticky dát trade route. Tak. Trade route. Tak. Jo, ale my můžeme udělat... to je zajímavý. To jak se to jmenuje? Tam asi dává... provincie Zargidava. To tady vůbec není. A my můžeme vytvořit jenom jednu obchodní cestu. Jo, aha, jasně. Už to chápu. Musí být obchodní cesta asi evidentně volná v daný provincii? Otazník? Že my to můžeme, to je ta naše hlavní provincie, Roxolania, to je tady. To není? Jo, je to tady, to je naše hlavní provincie, Roxolania. Pro zasmání deník Anny Frankové stojí na Amazonu 1488 náhoda, what the fuck? Tako fakt? Má někdo velmi černý smysl pro humor? Každopádně, my to můžeme poslat do naší provincie. Ale sežere nám to obchodní cestu, tady tuhle cestu. OK, tak já to zkusím schválně dodat. Nyní importujeme zeleninu z provincie Zargidava, což je tady. Jedna naše provincie do Roxolania, což je tady. Druhá naše provincie. Naše celá země dostává následující benefity. Cena přemisťování otroků minus 20% a Roxolania, jakožto ta provincie, získává plus 10% supply limit. OK, a když klikneme na Roxolány, tak je tady zelenina teďka. Je zajímavé, že o těch otrocích se tady nepíše jako nic. Takže, OK. O tom se tady jako fakt ani jako zmínka. Už je tady celkem to má, že tak, ani zmínka o tom, takže jako můžeme, ale vidíte to, že nám to zabralo obchodní cestu v té provincii, kam to dovážíme, ne v té provincii, ze který to dovážíme, ok, dobrá. Asi mi to k ničemu, ale budíš, ale aspoň víme něco novýho. Hele, stoupá lojalita 0,12, krásný. Stenarum a Angustia potřebujeme ještě. Stenarum, no který ale Stenarum? Nevím.
Jedno stenarum a druhý stenarum. Povýšíme populace. Takže to je další taková sranda tady. Ty furt válčej. To vypadá jinde ve světě. Řím, já to mám většinou zapauzovaný, protože se snažíme přijít stejně na ty věci, takže to se nikam moc nedostáváme, to je pravda, ale hold, je to tak, jak to je. My budeme pak muset ještě našetřit, nazdar Drizde, vítej, budeme pak muset našetřit nějaký, ještě si dáme nějakou válku třeba, že jo, proč ne? A našetřit nějaký bodíky, ty Oratory Power a chňapnout tuhle provincii. Protože tohle ten stát, tohle město je součástí téhle provincie a... Co je tohle? Jo, to je tohle. A docela bych rád zabral tohle. Kolik oni mají? 32 peněz, 11 kohort a 7394 manpower. Plus, ok, my jsme minus v penězích i v manpower. To je docela blbý. Takhle stejně člověk stráví asi docela dost času. Si myslím, že zvolit bonus ke snížení byl přešlap. Nebylo to tak velký, abys to musel hned snižovat, ale ten manpower by to chtěl víc. Já jsem nezvolil ale expansion, myslím, že. Já jsem zvolil populaci, růst populace. Military access, ok. My jsme na tom jako jak se vztahama. S kým válčíte? Jo, s nima, počkej, ale s nima chci válčit já. A vy můžete oslabit teoreticky, Pokud je nezničíte, to je jedno, dobijeme když tak tyhle, cílu máme víc. Já jsem zvolil nakonec klasiku růst populace, takže. Manpower to chtěl víc, já vím. To každopádně asi. Můžem příště, za chvilku. A za chvilku, za 4 roky. What? To je 4 roky? What the hell? Tahle válka nikam jako nespěje, tady tahle sta. Tady se děje co? Autonomie. Oh! Zruční lidé, už jsem se lekl, ale ne, to už jsem měl jednou. Netindavy se překonali a přispěli sami osobními náklady na vybudování infrastruktury v jejich krásném městě. Výborně. Takže získali sípku. Noise. A jak se to jmenuje? Netindava. Netindava. Zde. No to je krásný. A mají tady postavenou sípku. Jej. A tihle stále žádají a já jim to stále odmítám a nechte mě bejt. Stačí, že se nám tady pohání pár jiných armád. Nechci změnit výdaje na armádu? To bych mohl, to je fakt. To je dobrý nápad. Ale teď jako... Připomeňte mi zase, ale až půjdu do války, abych to jako zase trošku zvedl, jo? Protože já to zapomenu, jako minule. Nekulpa. Tady na mě s latinou. Latinu jsem měl... Jeden rok jsem měl latinu. A to si nepamatuju ani z holenic. A hlavně to byla odborná latina, a ne taková normální. Řekněme latina. Jenom odborný výrazy. Ach jo. Ale pěkně se nám budují ty klanové armády. Což je sice fajn, ale tady Dadazajovi klesá lojalita. 0,26, to je docela...
Mimochodem naším následovníkem bude pravděpodobně Remaxos Cyricus, což není ani nikdo z naší rodiny. Jaký má k nám vztah? Žádný vůbec, what the fuck. Je celkem populární, nic moc vůdce. Jo, já jsem se chtěl podívat na tu armádu, co? Protože vůdcem armády zdejší je tenhle absolutně neschopný Dapix Orlosus, který má sice lojální dvě kohorty, no jedna a třetinu, ale je absolutně vojensky neschopný. Nula, což je naprosto něco nepřijatelného. Tuhle armádu svěříme... jak je lojální? On je hodně lojální. Ale to aspoň nebude tak bolet. Svěříme Diarnaisovi Gudilanu. Zlatá druhá světová válka, to se líp vyslovovalo. Já tam mám... Ten ještě má prominenci, protože je arrogantní. Confident. Vezmeme tohle. 9. Tak, změníme. Můžeme výzkum. K jakému oboru ta latina byla? Já se učím jenom seznamy latinských pojmů na zkoušky z jazyky. Farmaceutika. Zrušili ten vojenský ten přístup a... Cancelled, v pořádku. Můžeš si je přejmenovat? Myslíš ty vůdce? Clan chief. Clan chief. Měsíční plat, měsíční lojalita, měsíční popularita, prominence, měsíční prominence postavy, okej. Pojmenovávat se tady bohužel nedá, no. Ten Dadazaj, on má taky vlastní tu armádu, co? Tenhle má, ten je aspoň pětkovej, to je fajn. A tenhle ten je... Ty naši kmenoví náčelníci jsou docela neschopní, víte o tom? Docela těžce neschopný. Hele. Obchod. Tohle jsem taky ještě úplně nepochopil. Oni nám... My... Tohle je požadavek na obchodní cestu. Ta obchodní cesta se nesebere nám, sebere se tomu, kdo to požaduje, takže tímhle s tím. Oni požadujou, tady bych jako... Kdyby to bylo zvýrazněný nějak v tom textu, protože časem, jak to budete hrát, tak budete vidět, kam kouknout přímo, ale jako, chci to vidět nějak tady. Třeba ten obrázek toho kamene sem. Chtějí, aby mohli importovat kámen z provincie Apulensis, což je tady. A vzhledem k tomu, že my to aktuálně neexportujeme, získali bychom následující bonus. 10% k obraně pevnosti. Nebo pevnostní obraně. Takže i exportování suroviny nám dává nějaký bonusy, kromě peněz. To se to nějak furt jako nepobírám, ale dobře. Kolik DLC bude přijato z CK a EU? Asi dost. Ono v CK už dospěli do konce, že jo? Co vím. Tam už nemají co. Cousin belonging to one of the lesser branches of the group has become embroiled in scandal at court. Jeden z členů té Gudilany, což jsme my, myslím, že Gudilany. Jop, to je naše rodina. Z nižších větví naší rodiny se zapletl do skandálu u soudu. Očitý svědek. Ten mladík managed to publicly shame himself in an incident involving a common soldier and a vegetable stall. Se nějakým způsobem strapnil v incidentu, který zahrnoval vojáka a vegetable stall? Stol je stolička, nebo co to je?
zeleninová... Zeleninový stánek, Tak, buď to můžeme to nechat rodinu vyřešit, čím ztratíme prestiž. Nebo to můžeme nechat vyřešit stát, s čímž přijdeme o peníze. A Dadas jako kmenový vůdce nebo náčelník získá korupci. Rodina to vyřeší. Prestiž máme více než vysokou. Hele! No to je krásný. Já myslím, že to není ono. Aha, já myslím, že to je jiná ta. Já myslím, že zase něco postavili, jsem viděl ten obrázek. Lidé Ramidavy, Roxolania, což je tady teda. Wait, what? Tady, co to bylo? Fortification, ok. Special relationship and ask for aid building shrine. Jo, oni chtějí postavit svatyni. Věnovanou bohu ve městě, building the shrine, okay. Dobře, takže buď to můžeme postavit, což nás bude stát religious power, což je v pohodě, a 69 peněz, to není v pohodě. Sníží to místní neklid a zvedne to manpower, jako příjem, plus 20%, což není moc, ale... A nebo ztratíme popularitu. Kolik jsme v příjmu, plus, ale jo, postavíme to. To je fajn, proč ne? Ukradl zeleninu, pravděpodobně, nebo někomu zničil stánek se zeleninou. Zapletl se do toho voják, snažil se ho uklidnit a pak nějakým způsobem třeba něco s vojákem. Jo, děkuju za peníze, děkuju. A jo, oni mi pošlou prachy a pak žádají vojenský přístup. Jo, proč ne? Whatever, s kým jste ve válce? Apulianská svoura, tam je svoura? Jo, tam je občanská válka. Haha. Máte blbý. A ještě jsou ve válce se Saldencí. Ok, tak jo, tak ryb. Oni jim zůstaly jenom dvě provincie, tohle je všechno ty vzpoury. Tohle občanské se otrhlo a tohle jim zůstalo. Ty dvě města. Stále 12 kohort. Jsou v plusu, peněz mají dost. Hele! Jej, přibývá nám manpower, to je krásný. Mohl bych to taky někdy odpauzovat, co? Já to mám furt zapauzovaný, ach jo. Obchodní cesta od těch rebelů revoltujících, a proč ne? Peníze, chci peníze, díky. Dejte mi peníze, beru peníze. Já si vezmu všechny peníze, děkuji. Možná bychom se mohli pustit, no ale už jsme zase v mínusu. Do války, co? Počkáme, nakonec pak streamu zase rozpoutáme válku nějakou. Máme aktuálně, kolik máme vůbec? Kartágo má problém. Občanská válka. Nebo spíš jenom spoura nějaká. Jeden z našich menších kmenů opustil Akritones a usadil se ve Volumnis City of Tigrate. Not only did the Tigratians happily invite this in what, but clearly without thought about dishonor to our nation. If we are going to retaliate against the dishonored Tigrate, tak to je už jasný. We should do it sooner rather than later. It's the only way to show down the traitors as well as the one who said. Takže některým kmenům se nelíbilo, jak s nima zacházíme v naší krásné, skvělé zemi. Kde jsou? Tady, ok. A opustili naše město, který tohle myslím opustili. Asi, jo, tohle město. Akritones. Utekli k těmhle, do tohle státu, k těmhle kmenům a usadili se tady. A ti je přijali. Nadšeně. Tak. A my to buď to můžeme se pomstít. Takže tímhle si zhoršíme vztahy.
vzájemně. A nebo se prostě nad tím mávnout rukou, ale přijdeme o prominenci, náš kmenovej vůdce. Já myslím, že tohle si nesmíme nechat líbit. A válka teda asi půjde tímhle směrem. Kolik mají kohort? 12 kohort. Jo, oni jsou na mizině. Raising a host. Teda s Orolusus. His capacity as general has begun using his own personal funds to augment the size of his assigned army. We are unsure whether to applaud his initiative or what. Ok, takže jeden z našich generálů začíná využívat své vlastní finance na to, aby sponzoroval a platil svoji armádu. A tím vlastně narůstá ještě množství. Tak buď to, a neví, těžko říct, jestli mu máme tleskat, anebo nebo mít strach nad tím, co dělá. A buď to řekneme, ok, dělá skvělou práci a dostane 3 kohorty. To jsou ty retinue, to jsou ty, kterými nemůžeme ovládat, jsou jeho lojální na dosmrtí jemu. A nebo úplně se nám to nelíbí. A rozkážeme těm jednotkám, aby okamžitě byly rozpuštěny. Já myslím, že mu zatleskáme prozatím. Tak, tohle je obchodní cesta od nich. Oni jsou ve válce s nima? Okay. Co chtějí? Kůži? Ok, proč ne? Oni jsou ve válce? Jo, oni jsou ve válce. Ale oni jsou ve válce s... Oni jsou i s tím, s tou revu... Dobrá. Tak, my vezmeme... Jak on je lojální. To byl tenhle, co? Tomhle klesá lojalita. No když mu klesá lojalita, my ho můžeme podplatit, což mu zvedne lojalitu. Ale zvedne mu to korupci taky. Můžeme se ho pokusit, no, když se staneme přáteli, tomu nezvedne lojalitu a ještě to rozpoutá nějakou sérii questů. Můžeme dát stipends, co je stipend? Stipend je stipendium v podstatě, pokrytí výluk na živobytí studenta, ale je to taky prebenda nebo důchod v podstatě. A prostě plat mu dáme, nějaký kapesný. Což se mi nechce dávat. Můžeme ho povýšit. Nebo vyzdvihnout v podstatě, což to je fajn, protože mu to přidá jak měsíčně, tak okamžitě. Tohle mu přidá jenom okamžitě, tohle mu přidá měsíčněji. Ovšem, ostatním to sníží zase měsíčně. Zatím to necháme být, zatím má dobrou lojalitu. Kdy bude v Bohemii revoluce? To nevím, Bohemia tady. Bohemia se rozrostla, hele, no, počítač postupuje stejně jako já. Okej. Okay. Hele, my přesuneme jeho armádu. Building friendship. Sometimes a friend can be worth swallowing one's pride. Dadas se spřátelí s Dapixem, bodyguardem. Dapix. Loyalita 75. OK. Matters of principle. Jo, ne, spřátelíme se. OK. Přátelé. OK. Oh, peníze. Počkej, to zpomalíme, ono se to seká, když to jede rychle. A kde? Tady tihle? Ne. Tihle. OK. Cool. Já si říkám, že tyhle 3 kohorty dáme do pryč. A dáme je týhle armádě. On je trojkovej jenom. Tenhle pětkovej. Kolik že on má kohort? 12. To nevadí, pošleme tam 3 armády tam budou, respektive 2 budou do útoku a jedna bude řešit ten
zbytek tam, co se děje vzadu. Proč má attrition? Jo, ono to nezvládala ta provincie, že jo? Tady je 7 a tady je, tady to zvládlo, tam je 14. Tady má pevnost, takže to bude chvilku trvat, než to dobydeme. Je s někým ve válce a má s někým alianci. S Mézí má alianci a obranou ligu má s Mézí. Kde je Mézí? Jo, aha, OK, to je docela problém, takže ta armáda tam musí zůstat. Zpět, kamaráde, jdeš dolů. Jdeš zpátky. Pojď sem, do hlavního města. Pravděpodobně tam přesuneme i tuhle tu čtvrtou armádu, která by se mohla usídlit zatím tady. My můžeme, ne, nemůžeme, nemáme manpower. My můžeme koupit ty žoldáky, při nejhorším. Tohle tady 12 000 zlo tady, nebo těch 12 kohort nechám zde zatím. On, ten velitel je hodně špatný. Tenhle kmenový náčelník. Nezapomeň zvednout vojákům peníze. Jo, děkuji, Palokolo. Proto jsme v plusu vlastně. Ještě to necháme být, protože, hele, počkej, já můžu teoreticky vyhlásit válku. Okay. Ale ještě se podíváme teda na ty provincie naše. 6,9. Teď je otázka, jestli dělat válku, když jsme ještě v podstatě Anguista Stenarum, kdy ještě nemáme loajální tu provinci. Necháme si prašule na, nebo oratory power na fabrikování claimů. Jak jsme na tom se vztahama s tímhle? Co když jim garantujeme nezávislost? Tohle je názor, get an opinion, jo, my máme o nich skvělý názor, oni o nás nic moc. Jo. Aha, máme local power, regional power a major power. Jakoby hodnosti těch jednotlivých kmenů států. A my potřebujeme mít aspoň major power, abychom mohli podporovat rebely v daném u protivníka. OK, to je blbé. Když mu garantuju nezávislost, tak on bude zase to. Když půjde do války, tak to bude blbé. A já bych chtěl, aby se nám zlepšily vztahy víc, než vidím, jaký on má vztahy s nima? Nevidím. A teď jako s nima jít do války vůbec nemusím, jo, mimochodem. Já stále můžu jít do války s nimahle. Ale oni mají obranou ligu Anamnézia, což je za nima, tak to je v pohodě, to by nebylo špatný. Ale urazili nás, takže musíme s nimi jít do války. Ale mimochodem už je tohle. Pojďme podpořit to manpower. Což je na 99, takže jako nic moc ve výsledku. My máme nakonec 19 000, nebo 20 000 skoro manpower. Oni mají 16 kohort a 20 000. Manpower, to je docela problém, oni budou moc verbovat a jsou těžce v plusu. To není úplně dobrá válka, hele. To ne, na to prdíme. A na to prdíme, to není dobrá válka. Pojďme dorazit tyhle ty joudy.
jsme, navíc je to provincie, kterou potřebujeme tady dobít, pojďme dorazit a to budeme mít klid. Tady... Necháme tady tyhle ty... tady to zvládnete, tady to zvládne. 15 000 jsou armádu. To tomu velí kdo? A kmenovej! 15 000, kam se leze 15 000? Nikam, tady je 14 000, to je problém. Tak, 14 000 bude muset stačit. Jo, akorát proč má zase stále tohle, pojďme dát skirmishing. Je otázka. No, člověk pak stejně změní až v rámci boje nakonec, takže to je v pohodě. Zatím. Tak, ale máme prázdný a musíme počkat, až oni to doskoumají, což bude trvat hodně dlouho. Což bude trvat hodně dlouho. Zatím, mimochodem, jak expandoval Řím, já myslím, že nějak zásadně stále to. From another, we will start moving them soon as... Okay, co se děje? One of our clan chiefs, Dadas Orlus, is moving some of the people of the clan Dadas Remixes to his own rule instead. Not only would they be under a new... To se mi přestává líbit tohlensto. Dadas Orlusus nejprve začal platit svoji vlastní armádu. A nyní navrhuje, že přesune některé lidi ze svého klanu pod vlastní vládu. Ale evidentně to je dobrá věc. Nejenom, že by byli pod novým vládcem, který a byli by that would be more loyal to, který by byl více loajální pro nás. OK. Nejdůležitější stejně tohle z toho, než ten fluff. Získáme 3 centralizaci, fajn. Přijdeme o prachy, fajn. Civic power, fajn. Dada se získá lojalitu, fajn. Prominenci, fajn. A Dada Zai ztratí. Dada Zai, to je blbý. A nebo ztratíme centralizaci, což nemáme stejně. A já chci centralizaci, ale... Dáme tohle. Decimovat a pobít zbytek. Jak přesunul tu armádu na hranice hnedka? Parchant. Dobře, všude nám roste. Tady to musíme trošku zvednout ještě. Počkej, kolik tam bylo. Tak se vrátím zpátky. Komidava, Stenarum a Desidava. Tak, máme tady, kolik tady máme, 24 000 lidí, to je krásný, to bychom měli porazit. Počkáme, až budeme mít oratory power, který jsem teďka utratil. Vtrhneme sem, dokončíme tu válku, kterou jsme měli. Dokončíme válku, kterou jsme rozjeli a pak bychom mohli dokončit i tyhle. Je zajímavý, že tihle, oni už to zrušili, oni už nemají obranný pakt, ok, tak to je v pořádku, tak to se mi líbí, tak jo, tak to je krásný. 15 kohort, 88 peněz a jsou v plusu. Peníze zvednout, jasný, ještě počkáme, kolik máme, 165, ještě 2-3 měsíce počkáme. Se byl podívat, jak funguje ta kolonizace.
A mohli bychom přesunout nějaký ty, nějaký populace někam a kolonizovat tady některý tyhle ty stá, tyhle ty města. Yep. Yep. A teď si musíme vybrat mezi dvouma. OK, takže zase ten Dadazaj. Ten Dadazaj už má tak nízkou lojalitu. My buď to můžeme podporovat jednoho nebo druhýho, jeden získá lojalitu pro měnci, druhý ztratí, anebo to rozdělí tu zemi, o kterou se hádají mezi ty dva, oba ztratí lojalitu. Já si nemůžu dovolit asi ani jako jedno, protože kdybych udělal tohle, tak mám dva, ten by měl pak 53 lojalitu a ten by měl 66, takže bych měl dva fakt jako nízký. Hele, dáme tohle a jemu zvedneme úplatkem lojalitu. Ten náčelník toho klanu, Remaxili, což 67 let by mohl umřít. Hele, rozdělíme to mezi ně. Zkusíme ho vyznamenat, jak jsou na tom ty ostatní klanoví vůdci s lojalitou. 0,1 minus, 0,17 minus. To není dobrý. Že bych ho vyznamenal. Přijeme o prachy, ale vyznamenáme ho. Nebo ho podplatíme rovnou. Přijeme zase o oratory, budu muset ještě čekat. Shit. Jak je velká ta rodina? To je poměrně velká. Nemají zase tak velkou prestiž. Ale jsou respektovaní, jsou dost respektovaní, jsou stejně respektovaní jako naše vládnoucí rodina. To není dobrý. Mají hodně dětí. Převážně ženy. Prestiž mají vysokou, prestiž mají třetí největší, ty kráso. To je docela to. Zámožná rodina. Kolik má peněz mimochodem? 720, on je docela bohatý. No, je možný, že by byl třeba plán ho nějakým způsobem... No, plán. Plán by byl, kdyby vládl tady něčemu. Jenže on má vlastní armádu. To je blbej plán. Nic, podplatíme ho. Zatím zvedneme mu lojalitu. Ona mu klesá... Jak moc mu klesá? 0,17. Ach jo, dobrá, nevadí, zatím mu zvedneme lojalitu. Počkáme, až se nám zase navrátí oratory power a vyhlásíme válku. Kujme pikle, jo. Stále by mě zajímalo teda, jestli jde získat to jejich bohatství. Nejsem si jistý, myslím, že asi ani ne. Někdo říkal, že když je uvězním a popravím, ale to si nejsem jistý. On je dost jako špatný, ty kráso, a docela zdraví mu ubírá. Ztrácí zdraví. 1% měsíčně on zemře za chvilku. Takže my ho musíme v podstatě jenom udržet lojálního po dobu, co bude naživu. Tak to je v pohodě, on umře. Co to je? 81... 1% každý měsíc. A 81%, to je docela dlouho ještě, ale ono se bude navyšovat určitě. Goat, co je goat? On je v depresi jednak. A jednak má dnu. Aha, tak to jo. Oh no! Dadas onemocněl. Kmenový vůdce, to se bavíme o nemoci. Zajímavé. Infekci, oh fuck. Oh, tak tady dobrý. Máme infekci a ten 0,2 zdraví, tak to je v pohodě, to není tak hrozný. To není tak hrozný. Hele, barbaři, oh. Jdou k nám? Vypadá, že jdou k nám? Jo, jdou k nám. OK. Tak si zabojem s barbarama. Vypadá to, že bychom měli vyhrát, což je zvláštní, protože jsme vyrovnaně, ne?
Jo, a já bych měl asi zvednout ty prachy, co? Shit. Jo, ale oni už jsou za... Do prkínka, jsou zamknutý. To je jedno, ale měli bychom vyhrát, teoreticky. Our side. Vidím tady někde, co on má za tu taktiku? Nevidím. Ne, to nevyhrajeme, to rozhodně nevyhrajeme. To je nízká morálka. Jop. OK, to jsme prohráli. Ano. Zabili jsme, měli jsme menší ztráty teda, ale prohráli jsme. Ups. To je v pohodě. Jo, měj se, čau, Azraeli. Pošli starého... jo, možná chytí šíp, OK. V CK2 je to, když je vyhostíš ze země, no já bych ho spíš, jo takhle, když ho vyhostíš ze země, tak získáš prachy, OK. No já bych ho nejradši, kam až jdou, pro boha, wow. To je špatný. Ale přesuň se. Buď užitečný, přesuň se. Já bych ho zatknul. A pak ho třeba, jenže ta jeho rodina je velmi prominentní a prestižní. A respektovaná. To je docela problém. Jo, je zima, musíme stejně počkat, až nám nabíde reputace. Tady se bojuje. Já jsem neměl měnit, sakra. Si poradíme s barbarama a půjdeme do války. A možná bych chtěl zkusit kolonizovat ještě něco. Hele, Inatus má, jo, ale já potřebuju hraniční město. Takže jedno nebo druhý. V obě mají 4 populace, což je docela chabé. Takže potřebuju 6 populací tam přesunout. Ze sousedních těch. To bude docela drahý, to je drahý, to se nevyplatí. A populaci můžu přesouvat jenom ze sousedních, takže bych musel třeba odsaď sem, odsaď sem, odsaď sem, jo, tady mám totiž jenom 3, tady mám 5, tady mám 4, takže 2, 3, 4, to by bylo 8 a pak ještě 2 někde odinut. Tam sedí ty barbaře, nic nedělají. Oni nemají dostatek mužů, aby obléhali to hlavní město, protože tam je pevnost. Rip. Se vraťte pro boha. Tak, morálka nabita, zpátky jsme v mínusu 0,06. To přežijeme, tady dobojujeme. A i zvítězíme. Ztratili jsme 888. A my teďka budeme teda, on se stahuje... Pravděpodobně sem. Může i sem, možná. Jo, jde tam. Ale bude boj. Tak teď to nakonec půjde. Protože on už se nestahuje, on už normálně jde. Jo, on už se nestahuje, on už normálně jde. Když se stahujou, když jako belhaj, tak já je nemůžu znovu napadnout. Ale on už normálně šel a teď jsme je dorazili všechny. Cool. A ty běž sem. A ty se prosím tě zase stáhni zpátky sem, protože... To, ne to. To bude blbé. Tak, a s váma... Uděláme krátký asi proces. Fabricate claim.
Vyhlásíme válku. Kolikátýho? 15. srpna. Až tam dorazí. Až tam dorazí delegát. S informací, že... To je naše! Všechno je to naše! Tak. Vás přesuneme sem pro jistotu zatím. Attachments. Co je attachments? Attachments not allowed. Click to allow other units to attach to this unit. Ah, okay. Military colonies attachment. Ah, tady je možností. Tady je možností. Tak, už jsme tam, už jsme jim, jo. Okay, děkuji. Oh, okay. Ha, oni jsou mezi tím zase spojenci, to si dělají srandu. Ah, shit. To bude... fuck. 23 kohort? Rip. To nemůžeme. To nemůžeme. A máme 58 kohort? Počkej, jsou s někým ve válce? Nejsou vůbec. To je ten problém, oni nejsou s někým ve válce. A oni nemají manpower. Oh. A nemají manpower. Ah. Ti mají 18 000 manpower, 16 skor. Hele, je to... Stejně, další hru hrajeme 25. čtvrtek, což budeme začínat pravděpodobně novou hru, vzhledem tomu, že ta hra vyjde a těžko říct, jestli ty savey budou kompatibilní, uvidíme. Takže... Bude sranda aspoň. Yep. Jep, jep, tak. Uvidíme, třeba se nebudou zapojovat ty spojenci. Ona se mění, Ono se mění vlastnictví provincie na základě toho, když je sousedství ta... Pevnost. OK. Dobrá, ale tebe teda přesuneme... Vás přesuneme teda sem, lec někam. A vás přesuneme teda... Vy jste 12 000ová armáda, vás ale nikde nebudeme moc držet. Zde. Cool. Tady mají hlavní město, je tam pevnost. Mají nízkou morálku, bychom je mohli porazit. Aha. Tohle nechápu. Proč? Ne, zůstaň tady. Jej, on to zrušil. Fuck. Tak nic. Mě je chyba. Přesně můžu sem. Ještě zvlášť, když mají nízkou morálku, sakraš. Když to obejdu, tak... Navíc, kdybych to obešel, tak oni půjdou sem a zmasakrujou zase tuhle armádu. A je potřebuji zůstat. Ale nepošlu je... Oni to obcházejí. Shit. A už začínají proudit spojenecký. Jo, tady mají tyhle. OK, pojď sem. Já si počkám, až tahle půjde dopryč. Až bude uzamknutá. A teď tam půjdu. Protože v tomhle momentě tam vejde tahle jenom. Proč je to červený najednou, sakra?
My musíme bojovat 12 na 6. The fuck. Jaj, oni tady... tak to je krásný. Ne. Můžeš sem, můžete se prohodit. Oni tady mají dvojkovou pevnost určitě. Můžu to nějak zjistit? Ne, level 1. Proč se nemůžu oblíhat teda v tom případě? None. Too few men. Potřebuju aspoň 9000, aspoň 5000 mužů, abych mohl obléhat tu pevnost. A to mi připadá jako více jak 5000 mužů. Level 2. OK. To chápu, ale proč tady... Per level, jo dobrý. Level 2, dobře, to beru. To jsem právě myslel, že to je ono. Ale... Jak to, že tady jenom jedna? Fort level. Nevím. Takže se prohoďte. A vás pošlu možná někam sem. Tak a tady to bude zajímavý. Remaxos onemocněl. Sirikus. Ok, interesting. Dobrá, zatím máme navrch, ale ona mu tam míří ta 8000ová armáda. Což bude docela problém, jak mu tam vleze. Ne, dobrý, zachytili jsme ji. No, dobrý. Jak to, že má převahu? Počkej, hele, co má? On má vlky. A turtle. Proti turtle máme převahu, ale proti vlkovi nic. Ale dobrý, nemá taky převahu. To jsme zvítězili. A pojď pomoct hnedka. Tady taky možná zvítězíme. Tady to bude... Těsné. Velmi těsné. Jo, ale vítězství. Nebo, že tam řeka? Myslíš tady? Že tady je řeka kvůli tomu, že nemůžeme? To je možný. Ale proč můžeme sem teda? Podle mě to má vždycky co dočinění s tím hlavním městem. O, je tady 9000ová. A je. O, barbaři tady bojovali. 15 000 zvládne tohle stop. Pojďme pomoct sem. A... No, vy už jste uzamknutý. Vy nejste uzamknutý, vy pojďte sem. Tak, tady se schyluje k dalšímu boji. My se stahujeme zase zpátky, ale teoreticky bychom je měli vychytat tady. Jop. A připojí se k tomu tady těch 9000. Wow, ty dostávají na frak, ty naši. A oni mají vlka, my nemůžeme použít falanx proti ním. Falanx je hodně blbej. To prohrajeme, i s takhle výraznou početní převahou. Co tam má? Jo, on tam má těžkou pěchotu. To prohrajeme tady. Apulie je nějaká silná, hele. Jo, nakonec jsme zvítězili teda. Ne, to bylo tady. Ok, to bylo tady. A tady jsme taky zvítězili, ale přišli jsme o 5000. 5500, ajajaj. A tam jsme taky zvítězili. Cool, cool. Pojďte zabrat tohle. Je to, počkej, to je naše vlastně, okej.
Zůstaňte tady. Teď si nemůžu dovolit přicházet o centralizaci, peníze jsou taky jako docela na prd, ale radši ztratím peníze, než teda lojalitu, nemůžu si dovolit přicházet o lojalitu, takže si radši volím peníze, jsme v plusu. Barbaři tady zabírají území jim. Jsou dvě armády, to je zajímavý, ten Parchant. Stihneme je? Měli bychom je stihnout. Jo, to je stihneme. Jsem to uzamklo až velmi později. Jo, a sakra, já potřebuju tady cože on tady měl? Vlka, co? Tu falanx nemůžu. A falanx proti vlkovi, no, to je naprd. Deception leda. Leda deception. Ne, vlk. Proti vlkovi nic, vlk je tady nula, shock action. To se mi nechce, ale. Pojďme dát skirmishing. To aspoň budeme mít menší ztráty. Výborně, zvítězili jsme. Kam pak se stahujou? Jdou sem a pak jdou zase zpátky. Jo? Dobře, oni byli uzamklí v tom pohybu. Oni už byli jakoby jedním krokem tady. A ty provincie furt ztrácíme kvůli té pevnosti tady, takže to musíme dobít. Počkáme, jak on se tam vrátí, ale podle mě nebudeme moc s ním bojovat. On jenom projde. A on jenom prochází. Takže vy dvě armády sem, dobít tuhle tu pevnost a to hlavní město té provincie. A my tady úspěšně teďka dobýváme tohle hlavní město a tu provincii. Minus 3 máme warscore. My to potřebujeme poměrně rychle uzavřít tu bitvu, tu válku. Není to úplně v náš prospěch. Máme někde nějaký armády ještě mimochodem. Můžeme naverbovat maximálně žoldáky. Tady jsou dvě armády, co kdyby tahle armáda šla? No, nemůže prostě, musíme prvé dobít tohle. Co kdyby si zabral tohle? To je hlavní město provincie. Tohle je hlavní město, s tím zlatavým tady, to je hlavní město jakoby jejich kmene, státu. A ten sloup, jo, to je hlavní město. S tím zlatavým je to státu, bez toho je to tý provincie. Takže celý tyhle. V rámci jejich státu je tohle hlavní město té dané provincie. Naše hlavní město je tady. A tihle mají hlavní město tady a tihle mají hlavní město téhle provincie tady. Tak, 42% už máme šanci na to, že se vzdají. A na to, že se vzdají, máme 36% šanci. A to už je docela vysoký, to už by mělo každou chvíli skončit to obléhání. Už jsme za sebe s manpower. Tady obléháme též. To by nám mělo přihrát nějaký bodíky a hlavně bychom se teda mohli posunout dál do dalších válek. Jo, sem nemůžeme. A sem můžeme jenom přes svoje zase provincie. Nemůžeme sem. S tímhle válčíme taky, co? Jop. Co kdybychom jim ukázali začet toho Getia? Počkej, to není dobrý. Tady 5700 armáda. Vy se budete muset zase obratem vrátit, pánové.
Tak, výborně. Sucking of Potaisia, což je tohle? Jo, Potaisia, ok. Jsme vyhráli, Dada získal popularitu, There Were One Pops, zajeli jsme jednu populaci a byli přemístěni jako otroci do Komidavy, ok? Tak, a teď máme sucking, což je v podstatě jako plenění. A Dada's good has led his men victorious, jasně, vedli jsme vítězně, bla. Ten mi nepřítel uprchl a co zanechal. Jo. Takže, buď to můžeme jenom trošku to tam vyplenit a budeme ještě populárnější a získáme 34 peněz. Nebo to můžeme nechat, nebo ty může, ty naše muže, naše vojáky můžeme nechat volně, ať si dělají, co chtějí. 5 popularita a 51% 51 peněz, což je slušný. A, shit. Jedna retinue bude loajální Dadasovi, což mi ani nevadí, protože Dadas je kmenovej vůdce, ten bude vždycky 100% loajální, takže to je docela v pohodě. 2 times, dokonce 2 retinue. A navíc se tím zbavíme teda nějakých nákladů a manpower. Ha, to bude fajn. A nebo jo, a bude zabita jedna populace, a nebo získáme 85, tohle, 3 times, ne, 3 times, ok, tak teď je v tom bordel tady. Jako 2 populace budou zabity, tady 2 times populace, anebo tady, jo, 3 times, 3 retinue, 3 kohorty a 4, ok, tak bum, dáme tohle, schválně. Jú, ten jich má lojální, shite. Získali jsme ale dost peněz. What? Jo, hele, jsme v plusu mimochodem. To je docela fajn. My potřebujeme 10 aspoň, ok. Tak nic, jedem dál. Tady těch 9000, to není dobrý. To je 14 000 proti našem 15, 16 tisícům. Tady ještě obléháme, za to získáme nějaký bodíky. A oni chtějí mír, oni mi nám nabízejí mír. A what? To nechápu. Obdrželi jsme nabídku míru od Dacian, jasně od nich prostě, se kterým válčíme, a nabízejí nám následující podmínky. Vyjednávají s námi na za celou tu alianci jejich. Kaukoenisian Polisian to Getia, což je celá ta provincie. City of Petition and Province Polonesia. Tak schválně, hele, čistě jenom pro vědecké účely, protože to, co já si myslím, že oni nám nabízejí tu provincii, kterou my chceme. Je zajímavé, že nám ji nechtěli dát, když my jsme, tak schválně. Jo? Fakt, že jo? OK? A emír? Ha? Občanská válka vypukne za 12 měsíců. Proč, prosím? Jo, protože máme příliš mnoho nelojálních provincií. Jo, my jsme získali tu novou provincii a ono tam je strašně moc populace.
Nazdar Sachy, vítej. Vzhledem k tomu, že v neloajálních provinciích žije 41,4% populace, vypukne za 12 měsíců spoura. Boj. Tak to je zajímavé. A mimochodem, kde jsme získali ty prachy z toho lutování tam? Nikde asi. Já to jsem měl počkat, až tahle provincie bude zase na tom dobře. Exiled armies. The following armies are exiled in foreign territory and need to get back home before they can fight again. Yep. Jo, ale tady tyhle provincie vás neudrží, pánové. Vy jste 16 a... Já potřebuji tady 15 jenom provincie. 14 jenom dokonce. Tady 16, pojďte sem. Jo, počkej, oni jsou dvě armády, tak to rozdělíme. Okay, co blbnu. No, tak nás čeká ještě jako občanská válka, jo. To je fajn. Co můžeme udělat teďka jako v rychlosti, abychom zabránili občanský válce? V podstatě nic. Můžeme teoreticky ty... populace přesunout. Problém je, že přesouvání populací je pouze z města do města, který sousedí. Takže odsaď sem, sem a sem na naše území. A to je stále jedna provincie, takže bych je musel přesunout jednou. A tady je další provincie, která není loajální. Ale lehce, to je nepřístupný terén. Takže to nepřipadá v úvahu úplně tohle přesouvání populací. Meli tady nemůžeme zatím, okej. Okay. Jak jsme na tom s tím, s technologií? 2,5, no, protože jsme získali hodně občanů. To je pravda. Yep, tak to je docela blbé, no. Potaj si, a to je tohle, co? A potaj si a Saline. Jop, za 12 měsíců stále bude občanská válka. Postavit nic nemůžu. Žádná, neexistují stavby, které by ovlivňovaly spokojenost nebo tohle. A navíc stavba stojí 100 peněz, což bychom přišli o dost peněz. A to za prvý. A za druhý, v neloajálních provinciích nemůžu nic stavět. Jo. Tam, kde je to červený, tam nemůžu stavět. A to jsou ty právě ty dvě neloajální provincie. Je zajímavé, že v těch dvou dobitých provinciích je nejvíc lidí. A já můžu přesunout, zkusíme přesunout třeba, schválně. Aha, já nemůžu ani přesouvat. Protože ta provincie je neloajální, tak jo, ok. No, takže ta... Vlastně ty možnosti vaše, jak dělat něco s populací, když je ta provincie neloajální, je velmi, velmi omezená. Náhodou hospod má svoje čáro, no to teda má. To teda má. Jasně, budeme obchodovat, proč ne, ale... Proč ne, kámo, budeme obchodovat. No! Poměrně se nám podařilo rozšířit Getiu hezky, to je docela fajn, to je jako, je to fajn země docela tohle, za kterou můžete začít. Není to úplně asi nejlehčí, možná bych stále asi doporučoval třeba ten Řím nebo Egypt, nebo jak doporučuje ten, já jsem to neskoušel teda, ale asi to bude jednodušší. A nebo fakt vybrat nějakou takovouhle větší ten kmen, ale ne fakt velký, jako třeba to Seleucid Empire, protože ty mají docela velký problém, nebo Bactria. Bactria, mám takový pocit, je
závislá na tom Seleucid a oni musí nějak vyhlásit válku či co, tam je nějaký složitý vztah, takže to bych taky nedoporučoval asi. Já jsem si to vybral z důvodu, že je to, to bylo poměrně velký a kolem bylo spousta malých kmenů, který jde zabírat, takže to byl takový důvod, proč jsem si to vybral. To vypadalo docela jako zajímavě. Jo, za 6 měsíců vypukne občanská válka. Podplatíme. A on jim stoupá, no. On jim stoupá. Loyalita. Ale to nestíhne stoupnout do konce. Loyalita stoupá, ale ne tak rychle. Nech tam armádu. No armáda tady je. Otázka, kde vznikne ta spoura, že jo. Ještě tam přesuneme další armády. Otázka je, jestli se k ním nepřipojí některý z našich klanových náčelníků. No počkej, to je 12, to tam. Pošleme tam tuhle 13. Je tam i možnost tvořit flotily a bojovat na moři. Jo, jo, jsou tady triméry. Máš triméry. To neuvidím asi nikde. Tohle jsou přístavy. Ale, nebo triéry. Ne, triéry, myslím, že, jak se to jmenuje. Ty starověký lodě. An improved office. Přijdeme o 61, já už nemám sílu to překládat, takže se nezlobte, jenom přeložím tohle. 61,8 zlaťáků, 2 charisma a 10 loyalty, 20, přijdeme o oratory power, to docela potřebu a navíc ho ani nemám, takže smůla. A nebo přijde o to, no, tak hold, budeme muset dát tohle 100, shit. Ne, 20 loyalty si nemůžu dovolit. Peníze aspoň. Trošku jo. A dostali jsme dárek. Od koho, pro boha? Těhle? OK. Wow. Tu nám dali snad všechny svoje peníze, ne? Military access? Fuck off. Na to fakt nemám náladu teďka. Smrt! Aha! To jsem se bál, že on nebude lojální a on zemřel. Nepočkej, to je někdo jiný. Nebo je to on? Je to on! To je ten Dadas. Zemřel. OK. Výborně. Tak. Ne. Kdo to byl? High Priest? Jep, a byl nahrazen. A 12. Wow. Loyalita poměrně nízká, teda 70. Ale 12. Wow. OK, beru. Nás současný na neměli jsme vlasy náhodou? Ono se to mění, co? Postupně jak stárneme ten obrázek. Současný následovník je Remaxos Syricus. Má nejvíc. Největší podporu. Je docela dobrý. 5, 5, 8, 10. 5, 5, 8. Relativně stejný. Tak a tahle armáda je bez velitele. Což je skvělý, protože opět klanová armáda připadla do našeho velení, takže to je fakt úžasný. Bomba. Burebista Rolikus. Počkej, Burebista. Nebyl ve vězení náhodou takhle? Tejo syn? Oh shit. Chceme dát...
chceme dát, on má korupci, koukněte, jak on má korupci 15, to zvedne náklady na něj. Ten jeho taťka zemřel, ne už? No jasně, jeho taťka zemřel už. Shit, to jeho syn. Chceme mu svěřit velení velké armády. Bude sranda aspoň. On není nějak zdravý, ale... Co mu je? Abrasive. Tributary opinion. Jo, hele. Má... názor na nás nižší. Tak, a začala občanská válka. Ty dvě provincie, které jsme dobili teďka, tak se proti nám vzbouřily. Ale nevidím nikde armády. Tady vzniká nová klanová armáda. Kdo ji vede? Ten je docela dobrý. Tarbus Pieporus. Okay. Tarbe Piepore. Dobrá, naše veškerá armáda, všech, kolik to máme kohort vlastně. Všech 64 kohort, nebo 63, tady je jedna. 63 kohort je umístěno ve zbouřenických provinciích a městech, která postupně dobývají a jednají tam, zjednávají tam pořádek. No, oni mají dost pevností, ty kráso, 1, 2. Kde mají hlavní město? Tady a... Co jsou ty peníze to je? Okay. Vypojte sem. Výborně. Vypojte sem. Nemůžeme tam. Proč nemůžeme sem? Proč to... Nechápu. Wow. What? Ten pohyb tady nechápu. Těžce ho ale nechápu. Přemůžu sem. Můžu sem, ale jenom když to obej... Co to je za nesmysl? Nemáme guvernéra. Jo, no to počkej, to počká až... Až to dobijeme celý přece. No není tam most? Tady není most. Já nemůžu jít sem, odsud, sem. Tam most nepotřebuju. Nebo... Jako... Jo. OK, tu mechaniku s řekou, i když ta hra vám to vůbec neřekne, OK. Ale jako s tou řekou bych to bral, ale tam není problém ani v té řece. Já tu řeku přejdu. Jednak tady, ale já nemůžu z téhle provincie sem. Tam podle mě hrajou roli ty pevnosti. To bude v těch hraničních. To určitě, protože tady existuje mechanika s hranicema. To znamená, že tady má pevnost. A když jsme byli ve válce, tak tohle město a tohle město automaticky bylo kontrolované jim. Protože sousedí s pevností. To samé se stalo tady, myslím, že. Ono to tam je vidět, takovej progress bar tam je a jenom v určitém stavu zoomu je vidět, z nějakého důvodu, okay. Ale podle mě já můžu do té provincie, abych ji zabral, ale já nemůžu sem, schválně, jasně no. Hele, já musím mít ven z té, tady je pevnost. Tohle hraniční. Takže já musím okolo. Já můžu sem, ale musím okolo. To bude ono. Takže já musím prvé dobít tuhle tu pevnost. Což se mi nechce, protože... To bude trvat moc dlouho. Wow. Víš co, dobývej to. A nebo...
dobývej to. Vezmu tuhle armádu, až dobije tuhle provinci. Vezmu tuhle armádu, až dobije tuhle provinci, tak půjde na ty zbouřence. Tak, jak jsme na tom? 3:15. Jo, počkej, ne, tohle jsem chtěl poslat teda dolů, tak, výborně sem. Běžte sem. Ten unrest tady víceméně je, no. Ale dáme unrest, schválně. Status quo, to je, tady se nic neděje, ty bláhu. To nedávaj. Oh, what the hell? Furt stejný. Abych teoreticky mohl je rozdělit, že jo? Jednak bych je mohl zkonsolidovat. A jednak bych je mohl... Rozdělit, aby zabírali ty menší provincie, kde není nic, kde není ani obrana, ani... ani žádná armáda. Ježišmarja, to bude trvat dlouho to oblíhání těch pevností do prkínka. Do prkínka, tak, zaber to hlavní. Zaberu pak tenhle zbytek, ten zabere tak kolem. Se stahuje Parchant. Oh. Třeba aspoň 1000? Tam je pevnost. Tam je pevnost? Kde je pevnost, proboha? Tam není pevnost. Tak nic, no. Tak jeď sem. Počkej, jak tady zůstane, oni tam přijdou. Yes. On potřebuje mít 1000 lidí. Tam je blbá hláška určitě, tam není žádná pevnost. Tam není žádná pevnost, ale na zabrání aspoň, na zabrání v obyčejný provincie potřebujeme 1000 lidí aspoň. Jak to jde? Jo, v pohodě, mám menší občanská válka, ale jak dobrý. Zabrali jsme, válku jsme vyhráli. Zajímavý je, že když jsme jim nabízeli mír s tím, že nám přenechají tu jejich provinci, tak to nepřijali. V zápětí nám dali tu samou nabídku, tak jsem to přijal. A vzhledem k tomu, že najednou ty dvě provincie nelojální, ta nová a ta původní nelojální, tvořily přes 40% nelojální populace, tak jo, do roka vznikla spoura. Teď naháním rebely.
No počkej, já nechci ale, abys to tam zabíral. Půjdeš... v patách, on už je uzamknutý a... Ne, ne, tak pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, tam jde stejně tam. Tak, ty seš tady. Víš co bys, jo, ty nemůžeš obětovat, ok. Kohorty mají u sebe lepku a umírají proč? To je v podstatě attrition, to je jako, že ztrácejí část mužů tady, protože oblíhají město s pevností a tady, protože se snaží oblíhat to město, ale tady je blbá zpráva si myslím. Tady to píše, že na obležení potřebuješ aspoň 5000 mužů na level pevnosti. Jenže tady není žádná pevnost. Podle mě potřebuješ 1000 mužů, je teda jednu plnou kohortu, aby si aspoň oblehl tuhle základní, obyčejnou, tohle město prostě bez pevnosti. No a jo, probíhají tam třeba nějaký boje, ta populace tam se brání nějakým způsobem a ty jakožto... Jo, je zima mimochodem navíc, takže zima dělá attrition a probíhá jakože obležení, i když jakoby nikam se neposouvá, ale probíhá. Takže přirozené ztráty. I když jako aktivním nějakým bojem, no. Tady snad konečně vypukne bitva. A porazíme tu jejich armádu. Ano. Bylo rozdrcení. Jsme zabili pouze 1100 mužů, ale to bylo způsobeno tím, že... No, zabereme tohle hlavní město prvé, protože máme skirmish, myslím, že jo. Jo, skirmish dělá menší ztráty. Tak, ty pojď sem. Hele, vy byste se mohli taky zapojit, klánovej náčelníku. Bys mohl zabrat tohle, děkuji. On to je normální armáda vedená, tak ti přesuneme tuhle kohortu. Jo, tady to funguje taky s tím, že že nemůžeš mít v určitém státu víc vojáků, to víš, když klikneš tady třeba na tu armádu a najdeš myší na nějaký ten stát, tak tam je supply limit, což je 10. Takže maximálně jakoby, v podstatě 10 kohort, jo? Když se kouknu na tohle 100, tak to tady není, tady je to napsaný, ne, kde to je napsaný? 6 kohort, jo, tady, wait with clan 3, teď nevím, jestli to je jako 6, jakože každá kohorta je jedno, myslím, že každá kohorta je jedno. A změníme mu taktiku. Tady spousta je jeden na šok, tak mu dáme falanc. I když to je teďka jedno. Ty oblíhání trvají strašně moc dlouho. Hele, jsme spolu válčili, teď nám dají prachy. Krásný. To je minusu. Protože ta... Zemřel ten neloyální klanový vůdce. Ten zemřel. Bohužel jeho armáda připadla kmenu a my nejsme schopni ho úplně... nejsme schopni úplně udržovat, ale teďka zatím ji necháme a pak... Pak ji rozpustíme částečně. No, výborně. Druhé obléhání tohoto města za poslední rok. Možná dva. Přišli jsme na zajímavou mechaniku a tady je vidět ten progress bar, jak jsem říkal. A to, že města sousedící s městem s pevností, tady je pevnost,
a města s ním sousedící automaticky přicházejí pod naší nadvládu, takže ty už jsou. A tohle teďka přechází pod naši nadvládu, protože sousedí s pevností. Ono to tady je vidět takhle. Control change, jo? Protože influence from Getty a tady odsaď. Kvůli pevnosti. Když zoomujeme, tak se to ztrácí. Ten progress bar. Takový zvláštní. A navíc pohyb je tam taky omezený v rámci těch provincií. Ty pojď sem a ty pojď sem asi. Počkej, ne, vy se spojte, tak. A dobrý, v pořádku, ty pojď sem. Co chceš, jo. Ono to zrušilo ty vlastně ty obchodní dohody, které jsme měli. A teď je znova uzavíráme. Už můžeš dorazit rebely? Jo, určitě. Už se zase stahujou jinam. A nám to uzamklo pohyb. Schválně, jestli se někam pohne. Oni se většinou ten počítač pohne, až nám to uzamkne pohyb. Ship. Victorious Treason. Jsme vyhráli. Zabrali jsme asi výraznou část toho území. Takže jsme... Yep. Tak. Mně se strašně líbí ty, ten art. To, ty malby tady, ty obrázky. To se jim fakt povedlo. Mi to strašně připomíná ty encyklopedie, co jsem jako malej četl. Nebo si spíš prohlížel. Ha, Dapix vedl. OK. Dapix Orlosus. Vedl tu spouru. Takže. My zrada vyžaduje trest. Ale nechte vojáky žít, čímž získáme téměř 7000 manpower, což je fajn. Nebo je zapte všechny, ale což přidá národní nepokoje plus 4. Zarada vyžaduje trest, ale vojáky necháme žít. Nazdar, Tanaka-san, vítej. 7000? Cool. A teďka, prosím pěkně, no já už to dneska konzolidovat nebudu, už hrajeme víc než dlouho. Ale nevím úplně, jestli budeme v tomhle saveu pokračovat. Záleží, jestli po vydání to půjde. Ta rodina absolutně nemá respekt a ztratila prestiž. Ten jejich byl zabit. A my je můžeme všechny poslat do vězení. Pokud se vám líbí artworky, tak jděte na ArtStation, napište do vydávače jméno hry, autoři tam mají i další artworky, někteří z nich spolupracovali na Rome 2 Total War. OK, to je dobrý vidět. Tak. My ztratíme jednu stabilitu. To nechci. To nechci. Můžeme si říct military, ne, až za 1200. OK. Nuže dobrá tedy. Nuže tedy dobrá. Já to pak budu, no, uvidíme. Nechám to bejt takhle. Ty armády je potřeba různě proházet, pospojovat a vyhodit některé kohorty, protože jich máme strašně moc. Tady nemáme guvernéry mimochodem. Duras Pieporus, Fines, Local Unrest. To se hodí. Local Freeman Output. To je krásný. Charisma, Tribute Income. Ruler, ale on není ruler. Nebude. A velký loyalty. No, krásný. Bude dosazen do Porlisenes jako guvernér. A... Jo, výzkumník. OK, výzkumník nám chybí. Pierporus Gudilanus. Loyalta. Výborně. Tak. To jsou formality. Hele, válka pokročila. Thrace zabralo tohle. Wow. OK. Getty je celkem fajn start.
si myslím. Když chcete hrát za ty kmeny, třeba nejde to úplně nejblbější start. Ale všechny ty kmeny asi budou docela těžký, si myslím. Zvlášť takový ty menší. Třeba kdybyste chtěli hrát za někoho tady, třeba si vzít piktóny a rozjet to. Jo, nebo tady, tady to bude docela taky těžký. To si myslím, že jo. Ale je fajn, že opravdu si můžete zahrát za jakýkoliv tady kmen a určitě třeba langobardy tady a určitě pak vytvořit nějakou velkou mocnost. Bude to trvat nějakou dobu teda. Zvlášť ze začátku to bude vyžadovat určitě několik startů té hry. Hold, to jsou paradox hry prostě. Tak s nima to tak chodí, že to rozjedete několikrát třeba, než se do toho dostanete, ale hlavně tady, jak chodí neustále ty náhodné události, tak každá hra bude jiná a občas se vám bude dařit líp a občas hůř, prostě RNG. RNG tady hraje velkou roli. No, takže to bylo z takového toho předběžného přístupu s Imperator Rome asi všechno, protože další stream bude, bude 25. ve čtvrtek, pokud se nepletu, čtvrtek. Ve čtvrtek 25. což je den, kdy Imperator Rome vychází a my si tak zahrajeme už plnou verzi, uvidíme, co se změní, co se nezmění a budeme moci už konečně nějak jako hodnotit tu hru. Doposavať je na to embargo do konce 25. nebo do té doby, než to vyjde, tak je na to embargo, takže hodnotit úplně jako nemůžeme. Nemůžu říct, co si o tom myslím. Ale Těším se teda na to 25. Ještě nevím úplně, klidně mi ještě pište do komentářů, protože ještě úplně neodcházíme, nekončíme, ještě spíš končím tady na natáčení, tak mi ještě pište, za koho byste v případně 25. chtěli vidět, hru, protože to pak, to bude už normálně asi série, já se pokusím ještě trošku něco hrát, abych si to osahal více, ale uvidíme, no. Tak pište, za koho hrát, případně si pokračovat asi nebudeme, začneme od začátku za někoho. Ale za koho, to je otázka. Řím, či Egypt, či někdo úplně jiný, nějaký kmen, mě láká prostě nějaký ten kmen. Každopádně tohle to bude z toho předběžného přístupu do Imperátorům všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle záznam streamu 3,5 hodiny, jestli jste ho dosledovali, tak teda klobouk dolů, ale ode mě ještě, já vám moc děkuji za pozornost, mějte se, čau.